Naladil jsem si znova zvuky, respektive hlasitost zvuků u hry. A ještě jsem to udělal, protože najednou všechno bylo zase naplno. Já nevím, co to dělá. Že jsem to updateoval, nikdy nic neupdatujte, když to funguje. Tak doufám, že hlasitost bude dobrá, protože jsem to dal přibližně tak, jak si pamatuju, jak to asi bylo. Můžu pokračovat. Jak jsem na tom? Mám málo peněz, ale velký násobič, jo, takže jdu dělat nějaký mise. Zajbacu mě má rád. A jinak mě nesnášejí. No, a tam byly nějaký problémy. Jinak jsem zjistil, co to je to auto, který to po mně chtělo. Ten... Bulwark, myslím, nebo něco takového. A samozřejmě, že je to ruský auto, jo, gangsterský. A on krade. A poslušně čeká za policajtama. Zajímavý zloděj. No, akorát mě předtím zmátlo to. Nevím teda, proč jdu pěšky. Že dřív to po mně chtělo taky. Ale přijde mi to nějak nahlas teďka, ale moc. No, uvidím. Minule to po mně chtělo několikrát už taky to gangsterský ruský auto. Jako vždy, první auto, do kterého nabourám, jsou policajti, prostě, to je zákon. Jeď. To párek vůbec nejede. No a vždycky to auto bylo pomenované nějak jako normálně, že to bylo jasně poznat, co to po mně chce. No a tady to poprvé ne. Já jsem vyzkoušel snad všechny auta. Všichni mi ujeďte, jasně, no, proč ne? No já, tady si člověk prostě nic neukradne, no konečně. No, to měl sopas po mně vidějí fondové, no. Jak tam zalítli. Víš, jsem někde nahoře. Dobrý. Ale počkej, to je nějaký kravál moc velký. Já to budu muset ještě stlumit. No, jde to... A je to podle mě moc nahlas. Já to musím vypnout a zapnout znovu. Zrovna, když se mi teďka tak daří, jo. No, a já jsem právě... Tak, to musím tajně nastavit. Takže musím teď přejmenovat knihovnu do input.dll, aby... Nebo jí smazat. Spustit manager, pak jde konečně spustit. Audio mám skoro dole, tak ho dám ještě níž. Efekty na předposlední čárku a muziku dám trošku ještě míň, to je skoro už nula. Quit. Potom přejmenuju tu knihovnu zase zpátky, aby tam byla jak je. Jinak by mi to pustilo starou verzi GTAčka. Bez toho widescreen fixu nebo hnusnější prostě. No a teď to můžu spustit. No a teď to bude v pohodě. No a jak jsem proles všechny auta, tak jsem už si říkal, že to může být jenom nějaký z těch gangsterských. Kromě těch květinářů. Protože to jsem věděl, že toto není, to jsem zkoušel. No jenže už na to nějak nedošlo, že jsem to neprozkoumal, no. Takže já jdu pro červený telefon, to je jasný, jo, nebudem tady zkoušet nějaký lamárny. A tohle už se mi stalo u nějaký jiný hry, že jsem si říkal, že... Toto určitě nemůže být. Zkusil jsem všechno okolo. A samozřejmě to bylo to, co jsem si řekl, že to nemohlo být. Opatrně. Hlavně nevyděsit žádného poldu. A to tady musím obět, jo. To je ta moje oblíbená trasa tohleto, že musím jít takhle okolo. No já už to tady znám na spaměť. Počkat, tam je to... Já se vůbec tady neporozhlížím, protože jako ono je to na nic. A teď jsou takový zajímavý věci. Co to je? Tam něco bylo, jak jsem na tom, mám všeho plno. Já nemám nic? Já nemám... jako já toho mám dost, ale nemám to, co, na co jsem zvyklý a bez čeho se tady nedá žít. A to je... Vesta. A akorát, že... tam se nedá jít.
No, oni by se měli dát přepínat ty zbraně doleva a doprava. Jenže mě to druhý tlačítko nějak nepřepíná, když by mělo. Takže mi jdou jenom jedním směrem, což je dost nepohodlný. Když to přejedu, tak pak už se těžko dostávám zpátky. Tak, kde je ten červený telefon? Ten bude tady v prostředku. No, nejdřív tady vyzvednu raketomet, pak si vezmu tohle. Rád by měl tank, jo. Počkat, co chce. Nějaká služba pro obranu je moc velká, takže boty potřebuješ ukázat, show, zajbacu, business. Ježíš Maria. Oni chtějí svát? No to jsem nečekal. To radši ten tank bych mu dovez. Je, to je těžký. Kde to mám asi sebrat? To budu zase muset vymyslet nějakou taktiku, nějakou past. Ježíš, to bude komplikovaný a hlavně nevím, kde tady ten tank je. Už jsem ho tady měl, ale teďka už to vůbec nevím. Ten byl někde, kde sakra mohl být? To bude horší. No jak já tank nepotřebuju, ale jako na toho sehnání toho svaťáku si myslím, že je to jediná možnost. Protože minule nevím, jak jsem to jakým zázrakem jsem to udělal. Ten tank bude určitě někde vlevo. Tanky většinou bývají vlevo. No, kdybych byl v tom mým městě, v tom minulém, tam bych věděl. Tady se někdo smaží. Kule je. To je nástupiště, já myslel, že to někam vede. No, a ty tady budu bloudit pěšky, ani tank mi nedají. Co budu dělat? Ale tady je to lisovárna. Tady bych mohl něco rozlisovat. Vlak jsem si mohl odbouchnout pro srandu. Nic, ani tady nic nejede. Tady už by něco mohlo, ale opatrně. Jo, tohle to si můžu vzít. Tamhle ten taky krade, tady se krade všude. No tak to nemá cenu hledat. Takže já musím tady rozpoutat peklo. Ne, jinak. Já musím najít... No, obarvovárnu, tam je naprat. Já si sice budu moc vesele obarvit. Nějaká zbraně, já ji nechci. Na to asi budu potřebovat jinou misi, protože tohle je hrozný. No, to je sice hezký, že potřebuju tady lakovnu někde najít, ale já jsem teďka někde... Já nevím, já jsem nedával pozor, kam jsem jel z té základny, když tam byla přece ta lakovna hned nahoře. Čekat, tady je nějaká ulice, ze kterou kdybych šel když takhle zpátky, tak tam by to mohlo být. A nevím, proč to hledám, když já si tam naštaluju to auto, abych s ním projel potom a zbavil se policajtu a oni mi ho stejně seberou. No jasně, je to tady. Si ho tady takhle naštaluju. Já už přesně vím, jak to dopadne. Tady si naštaluju auto. Teďka tady naštvu Poldy. A až budu v koncích, tak pokud to náhodou přežiju, tak budu chtít skočit do tohohle auta. A rychle se přebarvit, až tady budu mít ten svat ukradený. Jenže to auto už tady nebude, že jo? Takhle to dopadne. Jak si to tady pojistit? Asi nijak. Poldové jedou, sakra. Já nemám vestu. No to je úplně v háji, to nejde bez vesty, že jo? To. A teď ji asi nenajdu, když tady nemám žádný šipky k telefonům. To jsem úplně ztracený. Dej sem něco, já se tady musím ještě projíždět chvíli. A něco najít. Aspoň tu vestu. Počkat. Já bych mohl jít do té základny, tam určitě někde ta vesta bude. No, takže já se tam ještě vydám. Tamhle. No, jenže tam není, co se... Hele, autobus, a teď to jdu zjistit, jestli opravdu přijede, když tam budu čekat. Jinak na to nikdy nepřijdu. Já si myslím, že jo. Hele, oni tady taky čekají. A jo, jede. Dobrý, jo. No, tak já jdu pryč. Co to dělá? Nastup. Hele, tank. Člověk hledá vestu a najde tank. Co občas stane. A ještě kudy se tam leze, jestli mě tam pustí vůbec. Mě tam asi nepustí, jak tak na to koukám. Jste za pevnost, sakra.
A oni mě tam fakt nepustí? Počkat. Kdyby mě tam náhodou opravdu nepustili, tak já ještě tady někde najdu vestu. Myslím, že tady v těch rozích byly věci, jestli to bylo tady. No, tak tady to nic není. Gangstři nemají nic jiného na práci, než se tady motat. U prázdný základně. Tak to mě, už to mám dost. Tady to bude. Samozřejmě jdu úplně na tu jedinou špatnou stranu. Tak. Takže teďka mám brnění a teoreticky bych to mohl zvládnout bez tanku. Ale já se ještě podívám, jestli se tam nějak dostanu. Podle mě se tam asi nedostanu teda k tomu tanku. Musím jít zase zpátky. Ale to nevadí, já tam stejně chci jet vlastně a naštelovat si tam to auto na tu lakovnu. Tamhle tak nějaký prostranství napravo se tam dalo projet. O, tady je mlíkař klasicky v této otáčce, ten tady bydlí, prostě ten tady jezdí furt dokola. Tak, hele. No a teď to tady zůstane, jo. A až to budu potřebovat. Kam jde? Co to je? Vyběhají lidi mimo přechod. On mi leze kolem auta. On mi ho objíždí korunou, nebo co to dělá? Co to dělá? Tak dobře, dostal. Zloděj mu dal pár facek a zdrhu. Hele, co tady děláš u mýho auta? Počkej, já si vemu ruku, aby to bylo bezpečný. Aby mě nezavřeli hned. Sakra. Dej mi ruku, tak. Já neumím mlátit. Ne. Teď sakra. Takhle se mlátí. Ne, on si tady dal prostě 1000 koleček kolem mýho auta. To já tě oddělám něčím raketometem, ne. Něčím bezpečným. Pistolkou. Jo, teď si dá zpátečnický kolečka. Tak. Stálo ti to za to? Magor, normálně. Takže. Já jsem si... Já tady nechám i tohle. Všechno tady nechám. Oni ho jdou oživit. Aby mi to objel znova. No, proto. Jako, oni jenom jako dělají. Jo. Jako, že dělají svoji práci a jedou si někam jinam. Já si to tady občíhnu. Tudy se tam... Počkej, abych si to měl občíhnout tamhle. Tam vypadá jako... Ještě mě zajeďte, blbci. My si tady taky budu jezdit dokola. Jsem si na to měl vzít auto, sakra. To je dlouhý, tenhle zeď. Kolik lidí a všichni jdou proti mně. To je zákon schválnosti. Až půjdu na druhou stranu, tak zase půjdou všichni proti mně. No, tak tudy se tam nedostanu. Ne, dej mi tohle, nechci. Tady aspoň taxík. A on si to vzal, to, co jsem nechtěl, ten zloděj. Víš, podle. Takže tady nic. Tady dolů to taky nikam nešlo. No, počká na tady, když se tam už nedostanu. Jsem se ztratil. No, tak... Tak to nevím, tak tam bude muset být nějaký. To se mi nějak nezdá. Já bych docela ten tank jako využil. Radši nebudu krást. To ještě jednou, no, teď jsem si s tím tam hnul. To ještě jednou to v obědu. To není možný. Nebo někde aspoň zavřený vrata, abych viděl, kudy se tam má někdy nějak dostat. Nikde nic. Dneska ani mlíkař nejede. Tady jaký ne. Taky nic. Tady. Všude samá zeď. No. A tam se nedá dostat prostě. No, já nevím. No, tak to budu muset udělat postaru, no. Jsem se tě radoval, že mám tank. Asi teďka si tam ještě nedá nějak dostat. Ale je to divný, jo. Čekal bych, že tam budou třeba zavřený dveře, ale že tam... No, i když... Počkat, se nejdřív podívám, jestli tady mám auto. Jak to tady dopadlo.
Jo, je to tady všechno ještě. Tak tady ještě jedno přidám. Tak. A teď během 5 sekund umřu. Takový přípravy. Jak to uděláme? Asi bude bezpečnější být v autě. Zloděj. Zabiju zloděje. Nebečka, asi mám něco, kde mám víc nabou. Tady to. Boldové, dobře. Nebečka, jestli nějaký tohle si vemu. Jaguar. A teďka to bude zlý. Já jdu zatím. Nebečka, tady je hodnej gangster, toho zajíždět nebudu. Zajíždět nevinný lidi radši. No, tak jsem zatím zajel jednoho. Jsem se moc nevytáhl. Tady bych mohl. Já tu sérii. Je, promiň. No, mě přeskočil. Sérii zajetí. Gangsta to taky odnes, ono se prostě stává. Tak, už jdou po mně dva plodové, takže už je to. Už je na to zaděláno. No, vystupte si, já vás přejedu. Tak. No zase zales. Vystupte, potřebuji zajíždět. Neschopný, neschopný, to je strašný. Počkejte vy, auta, uklíďte se tady, probíhá operace. No, ještě jste to tam zablokovali, dobře, to jsem přesně potřeboval. Aby se tady nemotali civilisti. Zajel to druhý pohodu, jinej pohoda. Mi pomáhá, ale já nepotřebuji, já potřebuji, počkej, už jdou po mně tři. To ještě furt málo, takže potřebuji 4. Svaťáci přijedou až... Ježiš, tady furt jezdí auta, uzavřete to! Tak kde jste? Tyhle ne, ne? No já se tady zaseknu o nějaký auto, který tady překáží. Oni nejsou schopní to tady uzavřít ani. Polda! Polda. Není to hoří. A když mi to hoří, to není dobrý. Radši vystoupím a musím něco jiného. Ale on střílí do poldy. Do prčic. Oni mi zabili gangstra. To jste neměli. Čau. Do prčic, tohle to chození blbý, já jsem potřeboval couvat. A všechno je v háji. No, jestli to můžu načíst a už to nechci. Takovou blbou misi na... Ani mi nedají tank a chtějí, abych tady dělal něco se svatama. Já potřebuji couvat a střílet, ale já utíkám a potřebuji se otočit. A přestat jít dopředu a jít dozadu. No prostě to je komplikovaný. No to, takže já si jdu pro ten žlutej. Ježíš Maria, jsou tady poldové, já tady klidně kradu. Ale jsou blbí. Dneska mě neohrozej. Počkej, jsem moc vpravo, nebo nejsem ještě moc vpravo? Jsem moc vpravo. Jo, to už moc. Jsem zpátky. Malou uličkou doleva. Tohle, to je velká ulička. To je ono. A to není ono, sakra. To ještě někde jinde. Jsem ještě nahoru. Nebo jsem moc vysoko? A jsem moc vysoko, no jo, vlastně. Musím níž. No už po mně nikdo nejde, tak sice. Takže už jdou 20 minut, ještě jsem nic neudělal. Ale našel jsem tank. A dokonce vím, jak se k němu dostat. Respektive tím myslím, jako jak se dostat před plot. Ale počkám. Tenhle ten asi sundává jenom z návěsů auta. A nešlo by třeba tudy se tam dostat, kdybych... A já nechci už tu misi. Kdybych tudy se tam... A tam... To nejde. Že tam je to obehnaný tou zdí všude kolem dokola. Takže... Kdyby to tudy šlo, tak to tudy nepůjde. No tak, prostě jdu pro žlutej telefon. A hotovo. A žlutej je jinde. Že tady jezdím na automatiku.
Jo, to je tady v té blbý základně, jo. A tam byl zase nějak asi blbě, že jo? Nebo jsem šel dobře? Takovou divnou uličkou. A tam netrefím zase. Zase uličkou se tam nechodí. Čeká, tamhle byl nějaký podkop. Tohle si asi nikdy nevemu, že bych sem zajel někdy. No samozřejmě, že jdu zase blbě, že jo? Jako vždy, tady už jsem byl 10krát. Spodem se musí. Teďka, když už to budu vědět, tak už to je poslední telefon a nikdy ho nebudu potřebovat. Tak. No. Takže oni mě sice mají rádi, ale já budu muset za chvíli zabíjet, protože dojdou telefony. Já zase nemám tu vestu, já si musím někde vzít nejdřív. Ale jsou tady ještě dva telefony. Tady je. Tak, teď jsem připravený. Tak co si vemu to vzadu? Gang War. Jo, to už znám. Krishna konverze, nebo to. No, konvertování k jinému náboženství. Kovsky, Black Market, Crippling, Zajbacu. Jasně. Potřebujeme Gang War. Ukradní Bulwark. Teď už vím, co to je. Takže jdu ukrást to ruský auto. Policajti jsou daleko, tohle neuvidějí. Tak a konečně se v téhle misi posunu dál, protože tady jsem chtěl dělat gangský várky. Války. Nebylo mi to dovoleno, jsem nevěděl čím. A teď už vím. Takže by mi, jo, oni mi nemůžou ukázat čipku. No mohli by, jako. Ale já vím, že doprava nahoru, co kecáš? Aby si začal válku, musíš eliminovat Krishnu s ruským bulvárkem. No teď mi řeknou ruský, to mi řekli asi i předtím, já jsem to neviděl. Akorát, že mi to řekli po půl hodině, co jsem vzal tu misi, no. No, tady už pravda. Tak, kde je něco? Ježíš Maria zase. Hele, tamhle to chci GTA. Tady by mohl být zaparkovaný SWAT, to jsem ještě nikdy neviděl, že by tady ty větší auta byly někdy zaparkovaný. Asi nejsou nikde. Tohle si vemu, kdyby se mi to náhodou povedlo na... Parchanta jeden! On mě bije! Protože mě nemají rádi! Polda mě chrání, hodnej Polda. On sice chránil asi svoji kůži. Já vám chci jenom ukrást gangský auto, já tady nebudu. Nebudu tady, jdu pryč. Jsem si sem vjel úplně jako v pohodě. Polda jde pro... Ježiš, člověk tady vyvázne sotva jen tak, tam bylo něco červeného. A jako odměna je, že po něm jde Polda. Dej to sem, rychle pryč. Tak. Teď musím ke Krishnům a přejet oranžový lidi. 50? Nezbláznili se. Ježišmarja. No Krishna. Ježíš, tady mi někdo nedá pokoj, sakra, kde ty rusáci končejí? No počka, mě tady budou zabijet i oranžový. No to není dobrý. Třeba nějakou přejížděcí linii někde. Tak už je 49. Tady se bude dobře přejíždět. A akorát, že tady není žádný gangster. No vlastně, 48 ještě. To je blbá linie, přejižděcí tohleto. Jsme nejlepší tady. A to je taky celkem na prd. Sakra, to bude na dlouho. Poldové blbci. Chtějí mě zabít tím, že si podpálí auto. Vidět prostě všechny, sakra, už jdou po mě dva poldové, no to nedopadne dobře. A mě ještě chytne auto, ke všemu. Tamhle jelo jiný, jsem si mohl vyměnit. No, to už si nevyměním. Ale tam dole je lakovna, takže když tak náhodou, kdyby se mi to povedlo, tak tam skočím do nějakého jiného auta, přebarvím se. Jdou po mě tři, tak to radši zkusím teď. Rychle, dej to sem. Kde je lakovna?
která jela kovna tohle? No, kdybych se tam netrefil, tak nevím teda. Ne, tak tady stojí jak blbci. S tom klidně můžu jít procházet. Já nemůžu, tady to není bezpečno. A polové čumějí a nic. Nikdo mě nezachrání. Dej to, vlez tam. Tak. To není dobrý. Jdu pryč. Ty parchanta jeden. To asi neodečetlo, že jo? Když ho takhle zabiju normálně. Co mi chtěl udělat? Aha, Molotov, jo. Mi chtěl dát asi, nebo co? Že šel až ke mně. A poldové po mně nejdou, takže to se nemusím bát. Teď se musím bát spíš gangstru. Ne, jenže teďka zase potřebuji to ruský auto, sakra. Musím odejít. Kousek dál. To tam houká. Jsem naskočil na dveře. Tak 43, ani 10 jsem jich nezabil. To bude na dlouho. Hele. No, to už mi ujelo asi. No, teď tam byl druhý. Já pojedu za tím prvním, který už tam dávno není. Vlastně, že ne. Musím mít ruku na ruční brzdě a okamžitě, jakmile něco uvidím, to otočit. Ono nic. Ale ono se tady objeví, já to vím. Nic, ani to, a už je tady. A hezky jsem najel pěkně, tak. A můžu pokračovat v zajíždění. Asi jsem nikoho netrefil, koho jsem měl. Já bych potřeboval nějakou lepší čáru gangrů. Gangstrů. Tady jich vůbec nikde. Nic pořádného není, kde bych... Jo, počkat, já jsem je někde přece ale zajížděl. Tady všude je hrozně moc barevných lidí, já potřebuji jenom oranžu. To nebyl on. Promiň. Teď už budu asi moc vysoko, že jo. No, ještě tady by to šlo. Nemůžu si to vyměnit, počkat, abych mohl si to tady připravit. Tím, anebo tam nechám tamto. Tak. Ne? Podve, pohodě, dobrý. A teď si tady všude samý tohle auto, který potřebuji. No, ten gangster šel po mně, takže bych ho zajel. No, konečně, no. Tak ještě 42. To bude strašně nadlouho. Takže bych zajel někam ještě hloubš. Třeba sem. Tady někde. To je, až se jim někdy povede hodit ten molotov, tak to nebude dobrý. Aha, už jsem to začíná dařit, takže tady radši nebudu. Už jde po mně proda. Já jsem nechtěl vystoupit. 36, no už to klesá. Že by tady byly nějaký zástupy jako těch zajbaců v jejich základně, to teda ne. Umějte všichni, kromě gangstrů. Ale tady je ta jejich základna. Teď se potravují poldové. A jde po mně jeden polda jenom, to zatím nevadí. Ale za chvíli jich bude víc. Když tady zajíždím nevinný lidičky, tak bych se tady někam zašil, a mezi baráky ne, mezi ty koktejly. Sakra. Já nevím, tyhle ty vypadají tak jako nažloutlé, ale to asi nejsou oni. Tamhle ty jsou, tamhle jsou dva. Jsou oranžový. Už jdou po mně dva, takže dva poldové nezmizejí. Já bych se šel radši asi přebarvit, ještě 29 jich zbývá.
To není dobrý si brát tohleto auto, to není. To nebudu ani zkoušet. Ale teď už něco zkusit musím. Tohle. Tak dobrý. S tím se tam trefím raz, dva, pokud poldové tady nebudou dělat nějaký kraviny zase. Pokud mi to tady všechno nezablokujou. Dobrý. Počkat, ne, já jsem chtěl jít pěšky do toho auta, to nemůžu dělat tady. Počkat, a ono mi to asi už hořelo, nebo... Já jsem tady měl přece připravený to čerství skoro. Jestli tady ještě někde bude. Asi ne. Uklidili, že jo. No. No nic, tak si odchytnu jiný. Tady. Jo je, hele, ustal tady. Ten dusák nebude mít radost. No, nech mě. Dobrý, můžu pokračovat, ještě 29. Bych chtěl k ním tam dovnitř, jenže tam je to moc členitý, tam bych se zasek. To by nebylo dobrý. Teď se těžko poznává, kdo je gangster takhle, když jedu. Tamhle dole byl jeden. Ne. Samej polda. Prčic, to nemohl vidět. No, tohle je takový blbý tady, tady se nedá. Tak tady ještě projedu. Všim a bude klid. Tak to jsem jako... Tam, že jo. No už jdou zase všichni po mně. Ten hlavu po mně nejde. A já ho nejsem schopný ani zajet. Tam čeká, že ho zabiju a nic. Nedočká se. Tak, já teď udělám kšefty tomu lakovníkovi. No, teďka udělám kšefty basařovi. No. Jsem v base. A je to v hajzlu. Tak to bude těžký teda. No, ale jak to jí líp udělat, tady nevím teda. Protože oni... To ukradnu klidně před poldou. Se jich vůbec nebojím. Za prvý je jí hodně. Teď jedu do slepý uličky, tady už jsem byl milionkrát. Musím dát lepší pozor, no, nebo já nevím. Všichni se tam motají, nejde poznat, kdo je kdo. Tam to jedu. Směru, no, tak se není čemu divit. Teďka tam musím zatočit správně. Tady. Tady se zatáčí. Vystoupit. No. Tady blbá mise, když je tam tolik těch blbů, který mám přejet. No, oni tam, je jich tam strašně málo a hromada jiných tam. Počkat, takže bych si vzal ten jiný? Ne, já chci gangový války. Když už konečně vím, jak na to, tak to chci udělat. Počkat, ale to bych si měl vzít tu vestu ještě. Ještě ke všemu musím tím autem, no. No, si nechám ten Silent, mám 60 nábojů, to v životě nevystřílím, když je musím přejíždět. Ten Pulda zmizel, takže já si můžu vzít tady služební auto. Jdu tam. Úplně doprava. Já by to chtěl najít nějaký lepší přejížděcí místo. No. Tam, kde jsem byl, tam je sice lakovna, to je super, a jinak to stojí za prd. Rychlosti a tam ještě nejsem. Ale to vypadá jako polda. Proč nebudu přejíždět? Jo, teď jsem tady. No. A počkat, dokud jsem ještě takhle jako v pohodě, když bych se podíval sem dolů a vyjel do nějakých jejich základny. Ježíši Maria, člověk se tady jenom kouká a hned jdou po něm.
nevím, jestli tam... jsem to tam nedoprouzkoumal. Jenom jeden, jo. Se, nebude mít svědky. Sakra, to byl smyk. Jsem nakresil kolama X. Nastav. No jo, bohužel, musím tě zabít, no, já jsem nechtěl, no. A když po mně jdeš, tam někdo střílel. Kusák, zajedu. Tak, a teďka se jdu podívat rovnou s tímhle autem tam dolů někam. Jestli to bylo v tomhle městě takový to úplně... zapadlý gangsterský místo. Tam myslím bylo. To by bylo dobrý. Tam byli samý gangstři. Než tam dojedu, abych se tady někde nezasek. Telefon. Jo, tady to jsem myslel. No, mohlo tady být dobrý. Jo, tady to takhle projet. No, dokola tady se bude blbě jezdit dokola, ale aspoň tady nebudou třeba poldové. Ježišmarja, kam jsem se to dostal? Tady už zase nechci bejt úplně. Tady mě smete vlak, to jsem ještě neviděl, ani to vidět nechci. Tak, se mi to líbí. No, ale jo, tady by to mohlo takhle jít, když tady budu jezdit takhle dokola. To otočím a zase zpátky. Tamhle ještě dolů doleva, ale tam to už asi není jejich území. Tady ne. A počkej, tam se dá jít ještě někam. Tady dolů. No, tady už nejsou. Tamhle jsou. No jo, tak opravdu v tom hradu jsou? Tak já tam jedu. Někde vchod tady dole určitě. Tady jo. Doufám, že se tam dá jezdit dokola. A sakra, není jich tady zase nějak moc. No, tak se mi to líbí. Ježišmarja, plamenomet, to už se mi nelíbí. Tak si pryč. Ježišmarja, kam jsem se to dostal? Radši se nedívám, kolik jich ještě zbývá, určitě hodně. Ale mě nesmím nechat to rozkoukat. Kolik ještě? 22. A naštěstí většina utíkají. Ale občas do mě střelej. Za chvíli začnu hořet asi. Co poldové, nic, ty mají radost, že je tady vraždím za ně. Ještě 7, hele, on to jde, to snad dáme jedním autem. Nic, asi mi to už nějak nedaří. Tam to jedu. Ne, do prčic, to ještě zvládnu jednoho. To jednoho nezajdu. Mám to. Rychle pryč. Kudy odsaď? Sakra, kam to jedu? Tam ne, tak dobře, vezmu to tady. Tu nejhorší cestou, co teďka mám dělat? Krišna. Krišna u někoho rozjíždět. Asi rusáky. Vystoupím, přesednu. Krišna, dej to sem. Jau. Ty parchante, počkej, já tě jdu ženu. To jsi přehnal. Stoj zas... Ne, stůj. Dej to sem. Tak. No a jdu zabít rusáky, který mě taky nemají rádi. Asi to otočím a pojedu tamhle tudy. A teďka budu muset najít nějaký takovýhle krásný rozjížděcí místo u rusáků, což se asi nenajde. Ale nemusel bych s tím úplně bourat. A hlavně tímhle tím se bude rozjíždět mnohem hůř a určitě budu muset rozjet taky pade. No, tak oni mi to zničí, než tam vůbec dojedu. Počkej, abych si mohl vzít jiný. No, to ujelo. Tohle, tomuhle říkají gangsterský auto, to vůbec nejede. Co tím chtějí dělat? Tam byli poldové, já to viděl. Oni chtějí, abych tady zastavil. Šel to krást a oni mě zabásli. Poldové si jedou a koukají, no jasně, zapaluj mu to auto, nazdar, ani nezapnu houkačku. Já tu misi neudělám.
Kor, když ještě tady se vypnu. No já to neudělám. To je prostě těžký. Tady to už bych uměl, ale ten... To bych musel... zabít zajbaců, aby byli rádi Rusáci, že jo. A já bych mohl zajíždět potom úplně v pohodě. A touhle kysnou je nezabiju. Jsem se nedokázal ani rozjet, abych ho rozjel. A nebo že bych šel dělat jiný mise, to bych musel zabít zajbaců. Ne, zkusím ten druhý telefon, no, dobře. Tak to už je třetí telefon, který jdu zkoušet. A kdybych tady 3 hodiny čekal, tak 3 hodiny nepojedou poldové. Začnu krást auto a už jsou tam. Nevadí, uvidíme, co bude ta druhá mise. To bude ještě něco horšího, nejspíš. Já jsem někde pod kopcem. Musím pěšky. No doufám, že dneska udělám aspoň nějakou misi, zatím to teda nevypadá. Já prostě vlítnu k těm zajbaců, což tam vlastně teďka jsem, že jo? Všechny tady vyvraždím a půjdu dělat pro někoho normálního. Což nevím, kdo je. Lockout. Rusáci ukradli trak. Plný zajbaců Moskou, to už taky znám. Ukradni ho z Tedium Doku. A proč jsem to neudělal? Taky nebude jednoduchý. No já opravdu budu muset jít dělat pro někoho jiného, jenže já teďka nevím, pro koho jsem předtím pracoval. Pro sluníčkáře jsem pracoval, takže já bych musel pracovat asi pro Rusáky. Ale pro ty už jsem taky pracoval, tak já nevím. Ale nejlepší bude radši spíš, že je těžký, no, udělat tady nějakou tu misi. Jo, to je s tímhle blbcem, to jsem zase závislý na nějakým expertovi, který se tam nechá odprásknout, nebo co to minule udělal. Nejde, takže musím sehnat to vodemykače, který se tam nechá oddělat a já za to můžu potom. Chceš ty? Nekuř a nastupuj, ne? Ježišmarja, to musím k tobě. Hrůza. No, zase bude dělat blbosti, že jo? Řekne, že to neumí a půjde jinám a tam se nechá zabít. Kdy tam asi nedojdu. Ježišmarja, to byl zase kopec. Tudy. No, že nás to neoddělá. Se radši otočím, protože on někam vyběhne. Neměl bych je nejdřív nějak oddělat? Bych měl tady bezpečnou cestu. Jo, aha, on to bude. Tak cítne až tady. Tak to je ještě v pořádku. Ukradni zase ten bulvark. A zkus tam vlíst. Oni nedají pokoj s těma rusákama furt. Si je můžou nakrást do zásoby, aby už potom měli dostatek a nemuseli furt někde schánět. Ne? Co to bylo? Tam něco jelo? Nebylo to ono? Vypadalo to, že to bylo bez hvězdy. Něco červeného. Tak daleko, že by jezdil Rusák, asi ne. Nahoře bylo něco.
vlaky mimo jejich území úplně. Já jsem ty... Pravda, hele. No tak to už nebylo mimo jejich území. Má sice správnou barvu, ale blbý auto. Já tam nechci úplně jakých... Oni do mě budou pifat, přesně takhle. A, je to tady. No. Oni postřelili, policajti, zachraňte mě. Ty parchanty, dobře, vemu to do vlastních rukou. No, tak se mi to líbí. A jdem. Tak nevím, co se stalo minule, jestli odprásky mě. Teďka odprásky jenom sebe a zatím to jde. Takže budu veselé pokračovat. Já tam asi nechci tudy. Vlastně 300 km jedu zpátky a potkám tady to auto, který jsem potřeboval. Tady to bude delikátní operace. Prej nenápadně tam mám věd. Tak já nenápadně jednu s hořícím autem. Výborně, jsi uvnitř. Ukradni ten trak. Či to dám stranou. Parchanti. Kde to je? Bude asi tady nějaký široký. Hele, široký nájezd. To je asi pro auto, ale tam tím tam nechci jet. Tam vybouchne pod nohama. Nebo pod zadkem spíš. Ježiši, já tam musím skákat. No, tam musím ukrást jiný auto. A tam byl klíč, ten se mi taky líbil. Ale já to radši oddělám, nebo mě ještě napadne do toho vlíct. Polda jde po mě. No jasně, úplně cizí prázdný auto tady za rohem oddělám. Jde po mě Polda, on to viděl. Se tady radši podívám, než zmizí, jestli náhodou tady nemůžu nějak se dostat pro ten klíč. Nemůžu. Abych se potřeboval dostat nahoru, abych sejmul ty idioty s těma koktejlama. To bych musel tudy. Já už jsem tam už někdy byl. Tamhle zprava, jak se dostanu tam doprava? Může to je nějak... Jakože bych tudy, no tady je se plot doprava. No, ten půjde, to musím úplně nějak zprava. No, Polda už po mně nejde, to je sice hezký. Bych musel nějak celý objíždět, co mi asi úplně nechce. Ale asi budu muset, tohle je nebezpečný, to tady nemůžu nechat tohle idiota, co tady hází ty molotovy. Dejte mi auto a ho sejmu. Sakra, jsem naskočil. Takže já to musím takhle celý objet. Já už se nedivím, já už se ničemu nedivím. Vystupte si, aspoň zacvičíte trošku, než si vozit zadek furt. Tak, to bude bezpečno až na toho poudu. Teď vůbec ale nevím, kde jsem. Všude samej Polda, zajeďo! Já dojedu i k zaparkovanému policajtovi. Ale tohle vede někam na střechu, tam bude. To já jsem nějaký policejní stanici, ne? Asi jo, když tam bylo zaparkované auto. Jejich. No, on to. To někam vede. Možná. Ale ne tam, kam jsem chtěl, já jsem dole. Já jsem potřeboval o barák, vejš. Ale tady něco najdu. Třeba tady najdu živu. Nebo taky vůbec nic, slepou ulici tady najdu. Dobře, no. Vlastně člověk uteče do policejní stanice nebo do vězení, že jo. To je dobrý, no. Dobrý způsob, jak kam utíct. A na střechu, odkud se nedá dostat. Ještě po mně jdou dva, takže těch už se nezbavím. No a tady je aspoň životnost, kterou stejně nepotřebuju. Když už jsem tady, tak já jsem chtěl jít takhle nahoru. Se Polda, Ježíši Kriste, můžeš teď nechat jíli na pokoj. Já chci tady zachraňovat lidi, teď oni tam vraždí lidi. Ježíši, to je zase stanice. Ale už jsem na dobré cestě, ještě kousek vejš.
Tam vraždí lidi molotovalma a chtějí zavřít mě, no. To je nespravedlnost. Tohle nějaký divný, nějaký parčík tady. Že by se tudy, no to je za plotem. A tě viděl. No jenže teďka mě tady bijou všichni. Ne, tam se prostě nedá dostat nikudy. Čekat, já jsem uprostřed mise. No už jdu po mě tři. Asi to nepřežiju. Ne, tam už do vězení už nejedu. Co se to ukrad za krám? To se vůbec nedá rozjíždět, ono se to potom rozjede. No i když tak to koukám, taky ne. No, to je dobrý. To mám jezdit se lakovat. Já se radši přelakuju. Když už jsem půl mise udělal, to by bylo škoda to tady. Co to je? Když to vůbec nejde. To je to auto, co nemá tu šipku vepředu, ne? Já mám rozbitej čumák, jako nemůžu poznat, ale s tou šipkou to jezdilo rychle. Tohle teda vůbec. Mně se to nerozjíždí, to je to nejhorší. Já tam nedojedu. Navíc určitě jedu někam blbě. Nejedu dobře, dokonce. To si děláte srandu! Oni mi zablokovali lakovnu přímo před čumákem. Nejhorší na tom je, že to ani nechtěl udělat, to je prostě náhoda. Uf. Opatrně, nikoho nezajet. Pokračovat ve svý míru milovný misi, to radši pojedu pod těma molotovama. A počkej, já bych potřeboval rychlý auto, že jo? Tohle vypadá rychle. Není to to samé, co mám? Ne, to má víc světel. To pojede rychlejš. Když to má víc světel. Nikdo? Nekouká? Jdu na to. Šmarja. Dobrý. No, že by to jelo nějak extra rychle. Já jsem potřeboval pořádný zrychlení. Ale tohle už by mělo stačit. Doufám, že dál už po mně nebudou potřebovat, abych tam jel tím bulwarkem. Kam jsem zase zajel, jak jsem moc daleko, ne? Tam nevidím ale tu odbočku. Ono mi to ukazuje nahoru, do toho cíle. Tady. Patrně, nezaseknout se. Tady je ta jeho mrtvola. Tak. Tady se musí rozjet na skok. Naštelu se. Patrně, tak. Dobrý. A plnej kotel. Tak jsem tady. Zajedu tě. Čekat, tohle bych měl asi zničit a vjet rovně, že jo, když je to tam tak naštelovaný. Protože zpátky už neskočím. Tady ale vypadá to, že někam můžu jít. A tam by mohl být třeba život nebo smrt. Smrt tam bude určitě. Každopádně já tam stejně asi musím, že jo. Já potřebuji vlíct nějak nahoru. A tady nahoru nějak nevylezu. To musím být ale sakra vysoko. To musím být tamhle. Tamhle musím být, jak tam běhá ten člověk. Tam odsaď to ale nedohodím přece až sem. Já musím být tady. A na tohle nevylezu. Počkat, neodebře se to náhodou samo, když sem vlezu. Mám jít zpátky. Paranoidní kovsky zamknuli všechno. Oddělej generátory, abys to odevřel, no, to je dobrý, no. A já by mi řekl, jako, jak sem vylezu. Já mám sice raketomet a všechno, ale tam nedohodím přece. Ne, co s tím budu dělat? Já tam zkusím hodit molotov. Doufám, že se nezabiju. Ale to tak vysoko asi nehodí. Ještě jednou. Tak bych šel dál. No blíž. Ještě dál.
No, menu dohodím. Sakra, problém. Co budu dělat? Tady je jasný, že mám tady na to vylíst. A odsaď to sejmout. Aspoň mi to tak připadá. Ale na to se nedá vylíst. Čekat. Zajdeme si nejdřív na procházku, tam dostanu nový nápady. Je tady plot. Tady není plot. A tak daleko nevyskočím. Že bych tam zajel tím nákladňákem a po jeho střeše přešel tam? Koule šílenost, tady vymýšlete nějaký divný. Se mi nezdá. Ani si nemyslím, že by to šlo. Já sice po něm můžu klouzat. Kam tohle to vede? Někam spadnu a odsaď už se... Tamhle někam to vede. Já tam asi budu muset. Proč by to tady jinak bylo, že jo? Jenže k čemu mi to bude? I když to někam povede, tak já to stejně potřebuji oddělat odsaď. Kdybych se dostal sem a oddělal tenhle ten nalevo, no tak mi to nijak nepomůže. Ale tamhle je GTA, takže tam se musím dostat, ale... Tam můžu skočit třeba možná nějak autem, to je blbost, anebo tamhle nahoru. Tam je se zábradlí, že jo? Nebo není? Ale je to moc vysoký, to bych se zabil. Sakra, jsem v pasti. Co tady mám ještě za zbraně? Akorát ten raketomet, to je taky blbost. No jinak nic, plamenomet. Že bych vylez někam... Bych mohl vylíst sem. A tady, když není plot, tak vystřelit tam, raketometem, ale... To tam ani nedoletí. Ale něco bouchlo. A to je stejně nízko, že jo? To ještě o kostku, vejš? Si vám do ruky radši něco jiného, to je nebezpečný s tímhle tady chodit. No, jsem se tady trefil asi tady do té zdi. To je stěstí, ale... No, jsem z toho nějaký. Já už vím, teď je to tady úplně jasný, ne? Tady zleva mám přeskákat po těch kostkách. Sice nevím. Jo, no, jasně, jo. Takže tady budu chodit dokola jak pako. Tudy se mám vrátit a pak tam přeskákat po kostkách. Spadnu dolů a půjdu zase celou cestu znova. Takže tady budu chodit dokola. Jestli mě nezabijou, jakože mě zabijou, takže dokola ani chodit nebudu. No, tady musím spadnout přímo mezi nepřátele. A Rusánci mě nemají rádi. Sakra, měl bych zabít zajbacáky asi. Tak. Tohle mám plno. Ale už jsem na té střeše, kde jsem chtěl být z nějakého důvodu minulé. Jo, že jsem chtěl zabít tamty. A to teď nevím, jestli tudy. Ne, tudy. Tudy. A mě tady ještě zabijou oni, místo abych já zabil je. Tak, máš po Molotovovi. Tamhle je klíč, jenže to bych musel dolů. A tam já chci, nebo nechci? Chci? Tam já chci. Tak to je dobrý. Takže můžu se dostat z vězení zadara. A teďka musím tady potom schnilým lešení nahoru. Já tam nevidím. Co tady blbnou? Dobře, jdu, budu tomu věřit. Dobře. Tamhle někdo běží a chce mě zabít. Zase jdu po mně. Ale oni jsou blbí, oni se sem nedostanou, doufám. Tak, ještě mám brnění trošku, no a teď to nejhorší, tady přeskočení. Ale když jsem na takovémhle místě, tak by bylo dobrý, nebo by šlo tady, je zbombardovat všechny. A nalákat tam ty svaťáky. A pak umřít, no. Takže já to musím rozvinout, co tam nepůjde, sakra, proč to musí být takhle na milimetry? To nemám natrénovaný teďka, jako minule jsem měl.
A tady to není na milimetry. Uf, to bylo děsný. No, to by mělo jít. Tak, tady si stoupnu do toho čtverečku, tady určitě připravený na mě. Tak, vemu si láhev, mrsknu tam. A nic se nestane. No, konečně. Dobrý, radši si to dám zase na něco jiného, než se tam dostanu. Jinak to bude moje smrt, asi odprásknu nákladák ještě. No, teď už to vidím nadějně. Tak. Jsem asi moc daleko, ale nevadí. Nejsem, dobrý. Teďka bych mohl skočit na to GTA a vzít si to. Mám to risknout. No to asi risknu. Ale jestli spadnu vedle, tak se zabiju. Já asi na to kašlu radši. Radši půjdu tady dodělat misi. Tak. To je moc velká vejška. Já se bojím, že by mě to zabilo. Tak, dveře jsou otevřený. Vezmi moje mozky s umělou inteligencí. A dovez je do safe house. Jakovsky mě chtějí zabít. Ne, nestíhám to, nemůžu. Někdo chce někoho zabít, zřejmě mě. Doufám, že po mně nepůjdou. Jako minule, jak po mně šli všichni. Ukradli i policejní auta a šli po mně. A nebyli to policajti. Vypadá to, že to bude v klidu. No, tady už by mohly být někde dveře, tak se mi to líbí. Aleluja! Tak, 60 tisíc jsem dostal. Tak, už vesele si pracuju s mozkama, tak si pracujte, no a mě došly zase ty... Teď už mi tam zbyly jenom ty telefony blbý. Takže to budu muset udělat takticky. Za prvý, teďka si to uložím, protože mám násobič 8. Nic tady nejede, nějaká kysna zpomalá. Všechno mi ujede, když už tady něco jede. Ne, ne, co je, co je? Někdo po mně jde? Ne, oni si to jenom tak běhají. Někoho zabijí. Mně ne. Tam je někdo natažený, dobrý. Dobrý, já... Teď se děje něco, co se vůbec netýká mě. Si vemu tady tu pomalou plečku a jdu si to sejfnout. Nejdou po mně, že ne? Ne. To byla sanitka. Oldové vůbec nevěděli, co se děje. Jo, a teďka musím zase zjistit, kde se to ukládá. Sakra, na to seniora, to jsem měl nějaký nějaký. Ježíš, to jsem si to zase vzal, já jsem věděl, že to jede pomalu, ale zase až takhle. Tady jsem musel odbočit někde doprava. Tady zřejmě ne. Tady zřejmě taky ne. Takový hnusný baráky to byly. Tohle už vypadá líp. By mohlo být ono, se tam podívám. Jsem se nedíval teďka, v jaký jsem ulici. A to by možná mohlo být, když tady pojedu nahoru. Jo, je to ono. No já trefím domů dokonce. Tak, udělal jsem jednu misi za hodinu, hurá, tohle auto už nechci, to jdu radši pěšky. No jenže co teď, teďka u zajbaců si vemu červenou a budu muset zabíjet zajbaců. To je zajímavá strategie, už jsem se chtěl divit, jo, nedivím se. Tak vemu si červenou misi, ať to za něco stojí pořádně. Tady paběrkovat, zajíždět 50 lidí, tady a tamhle, to je lamárna, vystupte si, já vás tady budu komandovat.
Čím to zase jedu, pro boha? Jsem si mohl vzít ten žlutý telefon, zabíjet těch 50 gangstrů. Bylo by to... Ale zase by za to bylo méně peněz. Udělám tohle. Nepočkejte s tím svatém, ale to asi neudělám. Ale tak, teďka jsem dokončil misi, tak můžu dělat srandu, že jo? Jen tak pro zábavu si tady pozvu svaťáky. Uvidíme, co na to řeknou. Tak. Rád by tank, no a chce jenom svat. Kdyby mi otevřel dveře k tomu tanku, ono možná na něj ještě dojde, jo, během té mise. Takže zase na druhou stranu bych měl otevřený tank. Tím by se, já ho stejně potřebuji na dohrání. To vás to ještě nepřišlo. Vystupte. Pane řidiči, vystupte si. Víte, co jste provedl? Jo, počká, kam já utíkám? Co já se tady bojím? Já jsem si nevzal vestu, to není dobrý. To je přímo špatný. To se nedá. Kde to zase sem? Co to je? Tady něco bude. Tady by mohl být tank. Ne, tady je nějaký double damage. No, to je ještě hezký. Škoda, že to nemám na furt. Takhle na chvíli to je úplně na prd. No hele. Hele, vojenský auto. To bych si mohl sundat. Ale to mi je na nic, jo. No tak když tak přibližně, tak asi tak vím, kde je. Raketomet. Ale tady budou ještě nějaký poklady. Teď si to trošku prolezu. No k čemu by mi to bylo? Ono možná vydrží víc, ale jinak je asi na prd. A že je tady takhle schovaný. Třeba ho bude chtít nějaká mise. A oni si budou myslet, že já je budu muset zabíjet policajty, aby tam přišla armáda a získal jsem to auto. A já to udělám takhle. Že si ho tady vyzvednu, sundám ho jeřábem a budu mít. A proč tady chodím pěšky? Proč si i ten pomalej vehikl by stačil? No a když už jsem tady, tak na mě to asi... No, GTAčko, já mě stejně zabijou, takže tady bude znova. Aby se tady zasekával, jsou moc úzký uličky. Tank tady nebude, no, to už je jasný, to je na něj moc úzký. Za ten plot se taky nedostanu, tam je to nějaký úplně šílený. Tady ani nic není, jo. Ale tady to někam vede nahoru. Tak to se podíváme a zjistíme, že to už nikam dál nevede, to je zajímavý. Tady se určitě bude odehrávat nějaká mise, to tady nemůže být jen tak. Ještě se podívám dolů, tady to je dost široký na tank. Tady nic, ne. A tady. Životnost, no to zrovna nepotřebuji, abych potřeboval brnění. Neboli vestu. A tamhle vpravo je ještě nějaký místo. A tam jsou koleje a to... A vost na tej drát. To vypadá na místo pro tank. A tamhle je hodně cest na střeše. Sakra, tady je věcí. Já tam chci, puste mě, musím. Odsaď se dostat a teď půjdu tam. Jenže já nevím, kudy se odsaď dostanu, to je první problém. No, každopádně jsem našel nový věci. Ještě vědět, jak se sem dostat, když sem budu chtít jet. Ale tam do toho vosnatýho, tam chci. Ježišmarja, to je obří. Tady už by měl být otevřený? Nebude tady otevřený. No, asi lidi střílejí do policajtů, jim to nevadí. To jsou mý kámoši. Já bych vám pomohl, ale oni by šli po mně. Už se tam nechají ugrilovat klidně. Ani nevylezou. Talenost. Takhle líný policajty jsem ještě neviděl. No, já teda půjdu pěšky, dobře. Hele, Polda. Jak se tam s ním vraždějí.
Latero. Ulice Latero. Ne, to auto jsem si opravdu mohl nějaký vzít. Nebo by tady mohlo být někde. A hele, tady je ta cesta nahoru. Tady bude určitě život. To je takový obří. Takový bludiště, se dostanu až do středu a tam bude GTA jenom, jo. No tak když jsem to objevil, tak tam dojdu, no ale... Aha, já tam nedojdu. To nebude tak jednoduchý. Nějaký bludiště. Je druhou stranou jenom, to není bludiště. Tak já jsem tam čekal aspoň život. To je škoda. Život jsem našel za celou dobu, nebo sebral jsem jeden, našel jsem jich víc. Ještě by mě zajímalo vlastně, co to vůbec je, to GTA. Proč to vlastně sbírám, když mi to nic nedává. Nevím. No, takže teďka zajdu dolů. Tamhle vidím... To je zase jiný plot, to není ten vostnatý, který jsem myslel. Tam dole bude ještě takový vostnatější. Tam, že bych si vzal auto tentokrát, si vemu auto. Když si ho vemu, tak to tam budu... Jaj! Ne, nevemu si nic. A zloděj. No. Ještě mě tady zabijou úplně normální gangstři, ne? To teda ne, když jsem sebral tolik věcí. Plamenové, tady to je. Já nemám už vestu. A tohle... Tohle vypadá tankisticky. Army base, no jo. Nikdo tady není, tak je to dobrý. Jestli nějaký skokánek tohle jenom. Jestli tady někdo bude, tak hned zdrhám. Tady musí být tank. Co to je za divnou kostku tohle? To určitě někdy zmizí. Jo, takže jasný, tady nebude nic tentokrát. Protože ještě nenastala ona chvíle. Další GTAčko. To už je třetí, co za tenhle běh tady sbírám. GTAčko bez tanku, to je takový místo na tank. Ale jinak tady nic nevypadá, že by tady bylo. Ta vesta aspoň, když už ne tank. To je nějaký podezřele opuštěný. Army base. Tady nebude ani vesta. Tak bych mohl nahoru. Tam nic není, tam ani nepolezu. Tamhle je blesk. No, nahoru ani nedolezu, to tam nevede. No takže tank nikde. Co to je za vojenskou základnu tohleto? Prázdný a o ničem. Dobře. Tak můžu pokračovat a já teďka potřebuju... Teď už vůbec ani nevím, co jsem tady dělal a proč, co chci. Jsem tak dlouho mimo aktivní službu gangstra. Ještě se podívám dolů, když už jsem tady slepý. Tamhle je životnost, teď už by se mi hodila. Ne, co to po mně chtěli? Já ani nezjistím, co mám za kšeft. Čekáte, já jsem si bral tu červenou misi. Červená mise byla... Že chtěli ten... To bylo, že chce ten tank, ale on nechce tank, že jo? Jo, svaťáci, no. No, to je blbý. Co já s tím budu dělat? Už bych to udělal tak, jak jsem říkal. Házel ty molotovy ze střechy. To je taková bezpečná věc. Tady jsem doma, to bych měl udělat tady doma. Oni by mě chránili trošku. To nejde, jako když nemám vestu a nic. Hele, tank, jo, to je tenhle tam. Tenhle tank, kterýmu se nedá nějak dostat. Počkat, tamhle on... Zase vraždějí poldy. Tudy ten tank vyjede ven, jo, tam má díru. Je to bude hezký výbuch, tak se podívám, pokochám se. Nic extra. Jenom dva výbuchy. No a tamhle tady budu já.
No, jako když se tam dostanu, to je mi záhadou. Teď se vraždí policajti, to je v pořádku. Ale už bych, už toho chození mám dost. Už bych si něco vzal docela. No tohle zrovna ne, a tohle jo. Tak, kde jsou policajti, když kradu? Ku podivu nejsou. Aha, tady, v zácpě. Mají blbý, no. Tak, asi tady něco pozbírám. Pak umřu a budu dělat jinou misi. Kupci. Ježiši, zase jdu blbě. No, já stejně budu za chvíli zajíždět úmyslně, takže ono je to jedno. No, i když vlastně až umřu, tak je budu zajíždět teprve. Teďka je to ještě k ničemu, když potřebuji svaťáka. No. No, to je blbý, ale... Já bych potřeboval být někde... nějakýho, buď... na té vyvýšené plošině. To mi taky nepomůže. Tak musím dolů. Počkej, že bych to... Já se tady nepřebarvím, že? Já se přebarvím tamhle nahoře. A nahoře bych se přebarvil. Bych musel být ale tam. A to budu přímo v té vřavě. To je na prd. Kdybych tady mohl takhle seskočit dolů, tak by to bylo úplně ideální. Že to bohužel nejde. Tak vezmu si tady něco trošku ražedného. A teď si vemu radši něco, kde mám hodně nábojů. Sejmu mlíkaře. To nebyl dobrý nápad, ten je tvrdý. Zbytečně plýtvám náboje. Tak, kde jsou policajti? Tady, pojďte, já vás zabiju. Třeba taky nevylezou. Ukažte, to na vás vyzkouším. Člověk nemůže trefit ani. No jo, trefuju, trefuju, ty jsou blbí. Oni po mně ani nejdou. A to já chci, aby šli po mně. Se tam grillovali dobrovolně. A tady je taková úzká ulička. Tady nemůžou machrovat. Jsou tak blbí, že ani nevylezou. Tady by to možná šlo snadno. Ani nemůžou dělat zátarasy. No, mají docela tvrdý auta. Asi přejdu na raketomet a to bude moje smrt. Sakra. Už jsou nějaký moc aktivní. Až moc. A to jsem přesně potřeboval. Tak. Sakra, už je jich nějak hodně. Já jdu trošku tady zpátky. Oni vylejzají. Oni začali dělat svoji práci. Už zalezli, už je to dobrý. Už je znám, už je poznávám. No ale teď sem nepřijede ani ten svaťák. Já bych to nerad vymazal všechno. Sem něco přijede, tady je místo. Sakra. Pojďte do gangstřího hnízda. Se bojej, he. Machrujou, ale přede dveřma. Já to neprostřelím. No to si dovolil moc, je to až sem. Na soukromý pozemek. Oddělejte je, já se tady počkám. Ježišmarja, to abych vám pomáhal, ne. Takhle se to dělá. Počkat. Promiň. Mě to ustřelilo trošku, ale já jsem mířil dobře. Asi foukal vítr, nebo co? Vidíš, oni to netrefujou. Pane bože. Oni mi to zkomplikovali, tu akci. Čiže já tady použiju něco. Trošku. Jestli mi to zase foukne vítr a trefím toho gangstra a ještě sebe. To je nějaká divná zóna pod těma dveřma. Já myslím, že to nikdy neudělají.
A nebo to udělají, když půjdu zrovna okolo. Já mi střelil do zad, blbec. To můžu jenom já. Počkat, slyším nějaký hoření. Jo, už to trefuje, ale už tam lítají jiskry, ale to trefuje jenom jeden z nich. Radši půjdu dál. No, konečně, to byla doba. No, operace, sakra, ještě je tam vrak v prostředku, se tam zaseknul a bude moje smrt. Já mám pistolku. Tady to potřebuji zablokovat, tady si nemůžou jezdit auta, jak se jim zachce. Čím to jezdíte vy paká? Svatém, ne? No, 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 to je ono. To se mi ještě nestalo, aby mě přejel mrtvej vrak. Pane bože. Ale tohle je dobrý nápad. Tam je dobrý místo, tam ty svaty půjdou. Už se tam ukázali. A ne, blbej polda nabourá do mrtvýho auta a to mě přejede. Vlastně. A hele, já jsem nestratil násobič, protože jsem měl... Proč jsem nestratil násobič? Nebo jsem měl větší? Klíč mi nesebrali, mě zabili. A násobič mi nezmizel. To když umřu, tak mi nezmizí násobič. Nebo jsem měl větší. Krav 8, když si to načtu. Tak mám krát 8. Aha, takže když umřu, tak jenom umřu. A když mě zabásnou, tak mi snížejí násobič. A já stejně nechci umřít. Tak teď už je to jednoduché, teď už vím, jak na to. Tam problém byl, že tam bylo to auto. No. A Polda do něj náhodou naboural. No tady budou očumovat prostě. A ty, musí to ukrat zpátky? Dej to sem. Tak jsem ho zajel, no. Když on si to krat zpátky, já to nemohl. Kdyby mi ho nechal, nic se nestalo. Ani Poldové by o tom nevěděli. Takže já si tady vemu zase žlutej tam. Červený telefon si vemu. Už vidím, že mám šanci na úspěch, jo. Předtím... Když jsem jenom naboural, nebo oni po mně šli už předtím. Ještě furt. Předtím to vypadalo nemožně, tady na volném prostranství získat svat. A teď to vypadá, že by to mohlo jít. Tady v té úzké uličce. Oni mě tam zabili svojí blbostí, jo. Kdyby tam nechali ty chytrý svaťáky, tak oni by to vymysleli a zkoušeli by tam nějakou taktiku. Jenže tyhle si tam motali jako úplný paka. Úplně bez hlavy tam nabourali do nějakého náhodného auta, no a to mi stálo život, no. Kdyby to nechali na expertech, tak ještě žiju. Tak žádný auto nepotřebuji. Ale vy jste tady, já vás tady... Tady chci, protože já takhle zajedu a už jdou po mně dva. Přesně to, co potřebuju. Teď bych to měl trošku zablokovat ještě. Tohle si tady ukradnu. Tak. No. A mám svý práva, nebudete mě tady jestli zajíždět. To můžu jenom já. Ještě si to ukradnu, aby to vypadalo jako, že už jsem s tím tady něco dělal, tak. By to nemuselo tak snadno zmizet. Či odbouchnu. Musím mojí oblíbenou zbraň. To už je tady zase mrtvý auto. Už zase to zkoušej, tu svoji taktiku. A furt po mně nejdou pořádně. Vylezte tady z těch aut. Tak. Tady nikdo nejede. Tudy přijedou ty svaťáci. Uděláme výbuch. Tak, už jdou. Tak, objednal jsem svat. Doufám, že přijedu brzo. Tady je taková dlouhá dálnice, to se mi moc nehodí. Či to vemu tady po chodníku.
Ne, tam je volno. Tak, trošku zablokuju. Ježíš, tady mizej auta. Ale aby nejezdili už, já už to nepotřebuji zvedat. To nebezpečí. Já potřebuji jenom, aby přijeli svaťáci a ne tyhle amatéři, co tady vymýšlej. Odborníky sem pošlete. Něco houká napravo. Ne. No, tak teďka už po mně půjdou vojáci, ale to už nechci. On ten radši zdrhnul. Ty tady nehoukej, prosím tě, až kravál. Mám to vypnu, tu houkačku. Ježíš, oni jdou oživovat policajty, ne, to nechci. Ne, oni šli ke gangstrům. Změnili tým. Z doktorů ke gangstrům. Konvertovali. A ty svaťáci nějaká... No a už je to tady, to je to FBI, to není dobrý. Já jsem chtěl svát jenom, ne tyhle ty, tak... Když už to mám vymyšlený, tak oni prostě nebyli dneska v práci, nebo já nevím. Svat nepracuje. Tak s tím jsem zase nepočítal, že svat nepřijdou do práce. Ne, to je samý problém. No, jak bych je popušťou nějak. No, hlavně ale to je první problém jenom. Co potom, že jo? Když už to auto budu mít. Tak já se potřebuji rychle přebarvit, protože jako, to se nedá potom. To musím dojet do té přebarvovárny. Taky nebude úplně sem, se musím dostat potom. Taky nebude úplně sranda. No. No a jinde chytat svaťáky, to nevím teda. To bylo jenom horší, podle mě. To radši tenhle kousek tam dojedu nějak, snad, možná. Něčím. No, minule mi to tak hezky šlo, všechno bylo tak hezky připravený. Ten blbec mě přejede vrakem. To si vemu, ještě si tady vemu armor. Tak. Já chci ten tank, takže okamžitě. Bloku, jako už mám ve zvyku. Tak, trošku si tady... Možná je tady moc živých aut. Musím to vyřídit jinak. Tak, jde po mě polda. To jsem se trefil krásně mimo. Kolik mám? 66. No, tak to si tady můžu zastřílet. Ale mohl bych se taky třeba... Třeba bych se mohl trefit občas. No, dva poldové, tak se mi to líbí. No, zvošahám. No, takže bych si vzal plamenomet. Je možná taky nebylo od věci, ten je přece dobrý. Stačí jednou na někoho fouknout. kolik to? Já to mám málo, no. To je škoda. Co budu muset někde nabrat, až bude k mání. Počkat, tu už jdou po mě 4. Ale to už stačí, já už nechci. Já už vás nechci zabíjet. Ale to, co když půjdete sem? Zapte je vy můžete. Ježíš, oni je tady nechají běhat. Co to je za gangstry? No, mi dali dvě pěstovky. A musím si vzít životnost. Tak si dej vám pěšky. A jenže tam zatím všichni vymizejí, ale jdou po mně 4 a to už by měl být svat, podle mě. Nevím, jestli jdu dobře, já jdu asi moc blbě.
Nebo dobře? Blbě. Jsem moc dole nebo moc nahoře? Asi moc nahoře. Já nevím, proč tady mají takový šílený základny. Já si tady budu týden chodit, já si jdu pro auto. Se nedá tohleto. No, tady všechno uklidili, samozřejmě, doufám, že se poldové akorát. Kde je ten svat, sakra? No, tak se mi to líbí, tyhle ty brány aspoň něco dělají. My se tady všichni navzájem povraždili. A ježišmarja, dobrý, už je tady svat. Už je to dobrý. Oni střílejí strašně daleko, ty svaťáci. Kam zdrhli? Sem. On zdrhal. Kam jede? Hele, on mi to chtěl přivízt až pod nos. Pomoh? Já jsem zabil svýho, omylem. Tak, se mi to líbí. Do garáže to mám dovíst. Zhasni to houkání, tak. No a teďka bude problém. Teďka já potřebuju se přebarvit. Jenže oni tam asi normální auta už teďka moc nepojedou. Sakra, co teď? Plán číslo 2 nebo část? Co teď? To nemám domyšlený. No. Za prvý si vemu životnost a armor. To mělo být, já furt nevím, jestli je to úplně dole, nebo jestli tady ne úplně dole. Asi úplně dole. Když pojedu tímhle, tak tím mě nepřebarví. Oni asi chtějí, abych tímhle dojel rovnou do té garáže. Jenže to je normálně sebevražda. To navíc vůbec nejede ani. Ale má to větší výdržnost, jenže když tam budou všude zátarasy a všechno možný, to si nemůžu prostě risknout tohleto. Já bych radši šel ukrást nějaký normální auto, to jsem si měl hodit sem, do téhle základny. Teď bych s ním vyjel a jel se přebarvit. To by možná je podle mě lepší způsob, jenže to už je pozdě. A teďka už normální auto asi nepotkám. Já se tam podívám, jak to tam vypadá venku. To už jsou ty speciální jednotky. Tak to ne, tak teďka už musím svaťákem jet. Parči, třeba jdu blbě. Možná tudy to bude lepší. Normální. Po chodníku to bude lepší. Vystupte si. Nevím, jestli je to bezpečný. Snad jo. Tak zkusím tam teda dojet, no. Tady jsou normální auta, dopačit. Hele, on je to hned za rohem. Ježišmarja. Agentský auto chtěj. Pomoc. Kradni něco. Sanitku ne, pro boha. To, nebo aspoň tu sanitku dělej. Ježiš, ty tupci. Hele, ňám, to jsem nevěděl, že tady je. Nějakou normální zbraň pro boha, třeba ten plamenomet. Takovou nálož už nepřežiju nikdy. Jo, dobrý. Agentský auto, já potřebuji zpátky do míst základny, tam to bylo bezpečný. Tady jezdili auta nalevo. Gangstři. Polda, zapte ho. Obyčejný Polda, ten mě nezajímá. To nemůže jet normální auto teď. Tady je bezpečno. Ne, to se mi nelíbí ten zvuk. Jo, to jo. Je to sem? Ne, dobrý. A ten Polda, ten je tak zmatený. Ten už se mě tak bojí, že ani po mně nešel. Zahasnout houkání. Gangsterský auto, dobrý. Paráda, jedu pryč. Běhli sem. Jsem neběhli.
Gangsterský auto, to je dobrý teda. Tady bylo zaparkované, jo? A ono sem přijede. Tamhle to bych si chtěl vzít, to, co jsem nechal venku. Co to? Něco tam bouchá. Já za to nemůžu. Počka, tohle si nechám tady. Kdybych si tamhle skočil pro to moje, jenom tak jako narychlo. To byly určitě gangster, teda ty agentský auta, a oni tam vybouchli. No. Dobře, tak tohle se dá aspoň ovládat trošku. Ještě něco tam houk. Jo, to je ta sanitka. Počkat, ne, takhle ne. To se musím... Musím na to takticky. Musím takhle na zpátečku, abych se nemusel otáčet, až budu utíkat. Tak. A nejlepší po chodníku jsem měl jet ještě. Ha. Ne, za mnou. Kam jste to jeli, vy blbci? Tohle potřebuji zablokovat, tady se nesmí takhle jezdit dobrovolně. Prčic, to je práce tohleto. Jajajajajajaj. Ještě jsem ukradl aspoň to naše. Aspoň trošku jede. No, tak tohle už je v háji, to je v háji. Tamhle ten agent pitomej. Já už nemám plamenomet nebo co? Jak to, že nemám? Nebo mi došel, nebo kdyby mi to řekla. Ježišmarja! Proč mi to neřeklo, že nemám už náboje? Já jsem myslel, že jsem si ho přepnul, nebo co jsem udělal. Pane bože. Ale to půjde. A už to skoro bylo. Kdybych měl víc toho plamenometu, nebo mi to řeklo, že ten plamenomet už mi došel, tak jsem ho tam nemusel tak trapně hledat. A mohl jsem dělat úplně něco jiného a mohl jsem klidně ho zabít tamto, nebo já nevím. Prostě mohlo to být v klidu. Za všechno mohl ten plamenomet, že jsem ho neměl dost. A vypadá to jednoduše teď už. A hlavně se to má odvíst jenom za roh, takže to je v klidu, nemusím tam řešit žádný lakování. Jsem si to zase vzal za vysavač. A tady je ale blbý, že já s nima nemůžu bojovat pořádně, protože oni střílejí na mě a nemůžu uhnout. Abych uhnul, tak musím zatočit a pak jít teprve. To je dost problematický. Čekat, já si tady potřebuji vzít... Zase nevím, na který straně to bylo, hlavně vím, že to bylo dole až u toho telefonu. Hlavně ten telefon si potřebuji vzít. No a když tam už po mně šly tanky, tak to už byla konečná, to už by mi nepomohlo nic. No, tak jsem to trošku přehnal. No to je taky trošku problém, protože když tam lezou furt ty základní policajti, tak já je furt musím zabíjet. A ono se to furt stěžuje. A hlavně ty silnější, ty už mají neprůstřelný vesty a zabiju jednoho a jsem rád. Tak to tady zablokujeme. Nemusí něco, co má hodně nábojů. Potom, až tam budou ty silnější, tak si vemu ten plamenomet. Zajímavý, tady z toho nákladňáku nikdy ten člověk nevyleze. Ten je tam zakuklený. No vlastně. Se mě masírujou. Zatrest ničím. Tak. Já si to trošku ukradnu.
pojedu, aby to tady nevymizelo. Tak. Ještě jednou poldu potřebuju. Jste. Když já potřebuji slyšet, jestli houkají policajti a ne, že tady je nějaká sanitka. Jo, tak teďka vidím, že houkají policajti. Tak, teď už je to v pořádku. Bych objednal svat trošku. Svat nejede. Podíváme se doleva. Tu životnost bych potřeboval, jestli na mě šáhne ještě nějaký poldák, to bude zlý. To není svát, vypadá to podobně, ale je mlíkař. Takže já bych to tady měl trošku, kdybych odbouch ten taxík, tak to tady hezky pobouchá. To je sice hezký, jenže... A svat. Přezbrojím. Jenže ono by to pak zmizelo. Takže já budu muset vyvraždit, no, to není dobrý. Trošku bojím. Ježišmarja, oni to přežili. Oni přežijou plameny. Ježišmarja, do čeho to lezeš, ty blbče? Tak. Žiju. Já si radši dojedu pro životnost ještě, než se vydám dál. Uf. Já jsem nečekal, že svaťáci jsou odolní proti ohni trošku. Sice je to trošku vyděsilo. A pak úplně zdrhli, oni neumřeli. Jsem měl jet úplně dolů, proč já jezdím furt nahoru? A nahoře nic není. To já jsem troubil. Životnost. Teď si radši vemu ještě tu obrnění, sice mám 9, ale tak budu mít 10. No, teďka zajedu do garáže. Jenže oni mi neseberou... Jo, tam je ta bezpečná ulička, tam se budu muset taky dostat. Jo, a plamenomet už mám jenom 2, to nechci. Teď si asi, že bych si vzal šaháč. Já s ním neumím. Já se kvůli tomu zhebnu. Uvidíme, co to bude dělat. Třeba je to ochromí a nebudou střílet během toho, co na ně budu šahat. Tak teď by to tady měli všechno vyčistit a já jedu. Jo, jenom moje starý auto zůstalo. Pojedu po chodníku, to je zmaté. A jsem tady. Tak. Dobrý. Jo, po mně 4 poldové a je tady ticho. Agentský auto do prčic. Ježišmaravý idioti! To není dobrý. Vidím svaťáka. Ježiš, co to tady vyvádím? Svaťácký auto, teda agentský. Sice hoří, třeba to vydrží. Jsem. A teď budou chtít tank, ne? No co? Teď jsem to dovéz. Ukradni tank, no jasně. Já si tady čtu misi, tady všude jsou vojáci. No tak to nejde, jako ukrást tank. Já myslel, že si ho někde vyzvednu a ne, že ho ukradnu. Jako jak mám ukrást tank, co to je? To nejde přece, tohleto. Jaký by mohlo dojít, když se to furt stupňuje, že pak mám ukrást tank. To je úplně šílený. To nejde přece. I kdyby tohle přežil. No, jako ono by to šlo, kdybych utek zase zpátky a počkal, až ten tank přijede tam. A ukrad ho, když by byl otočený správně a já měl ještě štěstí, že projedu. To je úplně nesmysl. Já si dám asi odpočinek a dám si normální tam tu misi zajet 50 těch všech. Bude asi jednodušší. Tohle nechci, to nejede. Jestli je to ono. Tohle mě zajede, už mi to najelo na hlavu.
Tak dám si odpočinkovou misi, jenom zajíždění nepřátel a kšeftování tady s respektem. To bude v pohodě. Čekat. Žlutej ten, ten je přece tady normální, ne? Žlutej telefon. Tamhle jsem viděl věci. Nějaký žlutý, nebyl tam třeba život, který nepotřebuju. Přivedu policajty rovnou do hnízda. Jo. Tak uvidíme. Tohle by měla být teďka už pohodička, akorát to bude trošku rozvleklý. Já se nevím, který to byl, doprčit, no nevím, musí ten Gang War, to je asi on. Jo, jasně, ta první část ta je jednoduchá. To prostě vlítnu tam do té jejich základny a budu si tam jezdit dokola. Všechny tam rozjedu. Ta druhá bude horší, protože budu si muset znepřátelit zajbacu. Takže ukradneme ruský auto. Normálka. Až nakonec, nahoru. Vystupte, ježiš, oni zastavěj. Už to vzdali. Tak to již bych ho mohl někde potkávat. Protože tady není, sakra. Nebo ne, já jsem někde jinde ještě. Asi jsem jinde. Ale teď už mohu být. No, teď tady, rozhodně. Holdové, oni jdou ještě furt po mně. Tak si vstupte. Nikde nic a pak 10 aut za sebou, to znám. Ne. Opravdu nikde nic. A nemůžu ani k ním, protože jsou na mě naštvaný, by mě hned zabíjeli. Ježišmarja, tady nikdo nejezdí. Kromě policajtů. Je to možný. Já jezdím asi moc rychle, oni nestíhají pochopit, že tady mají vyměnit ještě auta, který tady jezdí. Což mi připomíná, že furt nebylo to ono. Nebylo. Furt neexistuje ten zmrzlinář. To už vymazali prostě. Ten si zajezdil v první mapě a konec. Nebyl to on? Ne. Tady, konečně. Tamhle je taky něco na rohu. Tak. Dobrý, no. Tak to umím. Taky umím. Tak ten dole už mi ujel. To je jasný, tady potkám ty poldy, ty určitě nezmizej. Já nedokážu zastavit tady ten obyčejný vehikl. Dej to sem, konečně. Tak, konečně, už jsme se běhli. Co se mám zastavovat, když se mi to konečně rozjelo trošku. No, tak teďka potřebuji prokličkovat tam k těm sluníčkářům někam. Krišňáci, teď jsou nebezpeční s těma molotovama. Tak ještě tam nejsem. Jo, tady. Čekat, tam bude někde ten vchod. Až tamhle dole. Že tady skoro vyznám. A je dobrý, že tyhle ty gangstři mě aspoň nevytahujou z auta jako policajti. Tady budu zase jezdit do kolečka. Ten moc malý kolečko tohleto. A možná by to stačilo. Zkouším. Nestačilo. To je opravdu moc malý. No, se tam zase začali objevovat. Kdybych tady zkoušel nějakou osmičku. Docela mě trefujou, to se mi nelíbí.
proti směru. Kolik ještě? 27, sakra, dneska se mi to nějak nedaří. Spíš se mi zdá, že mě nějak hodně trefujou. A možná, když tam jezdím dokola, tak oni se zpamatujou, takhle jsou víc vyděšení. Takže spíš utíkají, než aby stříleli. Trošku jsem zabloudil. Ještě 13. 8. 7, 6. 5. 4. 3, 2. A je to. Jeď! Uf! Kudy to zase jedu, kam jsem to zajel, tady jsem v životě nebyl. Ten teď být nechci. Už jsem doufám, nejsem, kde to jsou nějaký uličky tady. To není dobrý, to není dobrý tohleto. Za chvíli mi to chytne víc, ale furt lepší než tady chodí pešky, tamhle byl východ. Takový divný východ, který není pořádně poznat. Polda. To byl Polda. Asi jo. Nechci pryč. Nechci do jiného auta hlavně. No, dobrý. Už to vypadá líp. Akorát, že tady jsou sami Poldové. A tady jsou rychlý auta. Jasně. Vlez si do toho samého, ty blbče! Maria. Asi když z něj vylezu a utíkám, tak asi nepolezu do něj zpátky, když je tam pět dalších okolo, ne? Rychle někam do bezpečí, kde budu moct přesednout. Něco před mnou jde. Tak, přesednout. To je to pomalý, že jo, no, ale furt aspoň to nehoří, no. Dobrý. Tak, cože chtěli teď? Abych přejížděl rusáky, že jo? Jasně. Takže já ještě tady se musím zbavit Poldy. Tam nechci. Poldy se zbavím za chvíli, ale já potřebuji zabít tady kryšňáky, který mají teďka hroznou radost. No, to tady moc dlouho nevydrží. Protože rozhodně mezi naštvaný rusáky nemůžu vlítnout s tím autobusem šíleným. Tady bydlej kryšňáci. Tady nemají služební auto. Jsem tady dobře, ne? Padá to tady tak. No, jsou tady, chodí tady. Takže já jedu zajíždět. To jsem se asi Polda neodváží. No, jenže já potřebuju zastřelit. Když tady budu zajíždět, tak tady budu... To jim tolik nevadí, jako když je zastřelím. Tak jo, rusáci už to mají radost. No jo. Tím to zvedá náladu, ale hodně rychle. Jak to vypadá, tohle to bych si mohl vzít. Tamhle šahač, ten nechci, ten elektrický radši. Nebudu se s tím zdržovat. Tak, teďka jsou neutrální, jenže já bych potřeboval, protože rusáci se na mě naštvou, jo. Takže já budu potřebovat je tady trošku ještě víc, aby mě měli rádi. Bohužel mě začnou zabíjet Krišna, teda ty zajbacáci. To nejsou Krišna, ne? Já nevím proč. Zajbacu, ale oni jim říkají asi, že jsou... Je to Krišna nebo není, já nevím. Krišna bus, to mají ty kytičkáři, to by měl být Krišna. Zajbacu... Tomu říkali nějak jinak. Já nevím. Tak rusáci už mají radost, hodně. Ale asi to ještě nevystačí na to, abych jim zabil 50 lidí. Možná jo. Možná už, jo, už bych asi
se tolik je naštvávat nemusím, tyhle ty. Radši jedu. Tak, dobrý. Už na mě vzali samopaly. Takže teďka potřebuji květinový auto. A si to u nich pak zase vyžehlím. To mám zase věc. Naštěstí, když to zařadí dvojku, tak už to trošku jede, ale na tu jedničku vůbec. Tak kde je nějaký ten slunečnicový vůz? Žlutáci mě furt nemají rádi, ale to mě nevadí. Jsem jenom nakouknu, vemu si auto a jedu. Nikde nic. Kromě policajtů nikde nic. Tady už by mohli být. Tady. Jestli ho předjedu vůbec? Dobrý. Nikam necouvej. Tak. To je takovej krám ten autobus. To vůbec nejede. Ach jo. Já to neudělám. To se nedá vlastně. Ty idiot mi hodí na hlavu molotov. Tohle to možný. Poslední pokus a pak dezertuju. Co se to tady děje? Ten policajt mi natáh a jde si tamhle zase pochůzkařit. To... A pošle tam jinýho. No to ne teda. Kde seš? Tady seš. Tak. Nedodělal si svoji práci, jak jsem tě rozjel. Hruza. Musím řešit ty policejní problémy. Takže naposled si beru tenhle ten žlutý telefon. A jestli mi to zase nevíde, tak dezertuju a jdu k rusáku. Jo, myslím, že jo, protože u těch sluníčkářů už jsem udělal všechno. Myslím, že jo. A ty červený jsem asi neudělal. No, to je asi prostě jdu jinam. Teď chtějí, abych krát tanky. Úplně oficiálně je ukrát. Počkej, já jsem si tam myslel. Už jedu. Místo, abych si je někde vyzvedl, opuštěný tam, co jsou vidět. Ten jeden. Takový šílenosti, to jdu radši k někomu normálnímu. Tak. Takže, já bych je mohl rovnou teďka už tady vyřídit, že jo, abych se sem nemusel vracet. Tak tady vyřídím trochu. Si od nich vemu misi, pak je tady povraždím a jdu jí plnit. Bohužel. To je tak na stejno. Jeden přibyde, jeden respekt a u druhého jeden ubyde. Už půjdou po mně. Teď. A pak budou se samopalama. Rusáci mají radost na čtyřku. A zajbačáci jsou naštvaní jenom na trojku. Jak to? To nahlodává moji teorii. No, už jsem to vyrovnal. Nevím, jestli mám chodit ještě nahoru a dolů. No, už mě tady vraždějí, no. Jeden mi sebral 4 vesty. Jsou zlí? Začínám se bát. To není dobrý. Já radši jedu pryč. To už stačí. By to mělo být v klidu. Si ještě zajedu, to můžu si dovolit. Ježíši, ty policajti jsou opravdu všude. A vidějí jenom to, co chtějí. No,
se tady neudržím. No tamhle policajti někoho zajíždějí, rozjíždějí ho tam na místě, jim to úplně jedno. Co to takový zástup policajtů tam běžel? Tam to byly nějaký jenom modrý lidi. Střihnu to tudy, tu jsem to nikdy nestřih a nevím, jestli je to dobrý nápad, jak to tady vidím. Není to dobrý nápad. Rychle pryč. Tak, takhle. Vystupte. Tak. Už jsem tady zas. Pojedu pomalu, aby se tady stihlo objevit to auto. Tamhle je. Vy si taky vystupte. Já si taky vystoupím. Doufám, že ne moc brzo. Jo, je to moc brzo. A ono ještě odjelo nahoru, samozřejmě, kam jinam. Nevím, kde se tam vzal ten poldá, se mu nějak přehlíd. A už dopadne dva. Já se nebudu přebarovat. Teď mám jinou práci, než furt chodit do lakovny. A počkej, ono je hned tady. To bych mohl. Ježišmarja, jenom dva poldy vedou po mně a jsou všude vepředu, vzadu, nahoře, dole. No. No tak vás musím zabít, no. Tady mu tohle to nejrychlejší auto na světě, co tady existuje. Se přebarvit. Je zástup policajtů, jak kdybych já nevím co provést. No, nevím co tady vymýšlíte s těma zátarasama. Ale já si jedu pro ruský auto. No a blbý ale je, že já potřebuju na dohrání ten tank. No to tady, no jako já bych to nabral i ručně, no. To byla nuda. A dokud jsou mise, jak je to v pohodě. Tamhle jde. Já nevím, tímhle to asi nedohoním. Stůj! Tak. Teďka už by to mělo být v klidu. Tohle už umím. Takže tady zajedu někam. No, je vidět, jak to umím, jo. Se tam krásně trefuju, kam potřebuju. No, už jo. Tudy nemám jezdit takhle trapně. Mám jít takhle okolo po této cestičce a tady hlavní bránou. Tam vlítnout. To byl Polda, hezky jsem ho objel. Vidím tu jeho lesklou šišku. No, zase mám nějaký vyhejbací období. Ne, tady budu projíždět ten tak. No, konečně, teď už jsem se do toho dostal. Stačí změnit taktiku, že se jim chci vyhnout. A hned to jde. 31 ještě. Sakra, jsem zabočil blbě. No, mláskali pěkně. Taky nechci. To je moc bourat do zdi. To není dobrý. A oni utíkají ke zdi. Ano, přesně proto to není dobrý. Ty molotovy nejsou dobrá věc. Znám to z minulého autobusu. Ještě 6. Jeden. A je to. Tak, teď rychle pryč. Tamhle já jsem možná mohl odjet i tím bokem, že jo? Asi na každé straně bude výjezd. Ono to není poznat vůbec, že to je výjezd.
Protože tady z boku, kdyby, tak nikde nevidím teda. Já radši to nebudu zkoumat. Tak. Voda se do toho nebude motat, abych se tady přesednul. Ale my jsou na mě hrozně naštvaný to. To není dobrý přesedávání. Opravdu nic lepšího nemají než tady ty krámy. Nákladňák je furt lepší, tak. Tak já nevím, jestli toho poldu mám nechat, nebo se mám přelakovat. Potřebuji ukrást ten autobus. No. Co asi přelakuju, než tady hodinu jezdí dokola. Ano, to bude bezpečnější. Pak jim ukradnu autobus a rychle. Rychle pryč. Tak. No, kde máte autobus? Hlavně mě nezastřelte zase. Počkej, abych to měl ukrást někde nahoře, abych rovnou zdrhnul pryč od nich. Tady v tom, tady mě bombardují ze všech stran. Ten nabouraný polda tam blbne, ať zmizí. Tak tady bych je potřeboval ukrást. Odjeď! Autobusy ale moc nejezdí, sakra. Tady už není asi jejich území tolik. Takže opravdu to musím vzít dolů a tam se mi nechce. No, to se skončí špatně. Hlavně nesmím couvat, protože ono než to zastaví a rozjede se to dopředu, to je půl hodiny. Musím to nějak ukrást inteligentně a odjet rychle rovně pryč, úplně co nejdál, tamhle. A nebo sledovat ho do přátelského území a až tam ho ukrást. To bude asi nejlepší. Tohle mám v merku. Ježiš, jeď! Dobrý. Sleduju tě. Jedeme. Tady už to brzo by mohlo jít někde. Jsou tady ještě zlí, tak už by mohli být rusáci, no. Z toho vemu. A rychle pryč. Dobrý. A teď 50 rusáků. A já nemám místo na rozjíždění rusáků, sakra. Jsem někam k ním. Zatím jsou na mě hodní. Uvidíme, co na to řeknou potom. Tohle je blbý místo, tady není místo. No tohle mě furt zajímalo, co to je, sakra, tohleto. Se může být nějaký vagón, nebo co? Co když ho přejet, on mě to přeskočil. Tak. Už jenom 49. Ale co to je, já potřebuji být na nějaký ulici. To je podnou. Tohle teda jako ulice je taky, ale naprd, co širokou, mají tady v Rusku vůbec široký ulice. Tady dolů možná. No tohle bych vůbec nepřežil, kdyby mě tady zabíjeli. Oni mě za chvíli taky začnou zabíjet. Takže já potřebuji být na tom dobrém místě nějakým. Nebo tady dole, že by tam byli taky. Nějakou jejich základnu potřebu. Já si budu jezdit do kolečka. Tak tady ne. Tam musím někam jinam, já jsem tady na nějaký divný ulici. Blianka. Co tady nahoru. Ne, tam nechci, tam jsem možná už byl. Zkusím to ještě tady, až tady dál. To je taky taková blbá, od tady to je lepší. Tohle vypadá jako větší cesta. Na něco takovýho by to chtělo. Jenže to už asi nejsem v Rusku.
Azeri Heights. To nevypadá rusky, ale vypadá to dost hnusně, takže možná ještě jo. Máme ten chodník nahoře, uvidím. To tam nevede. Kruci. To bude problém, tohleto. A nebo tam nějak musím projet někam nahoru. Těma uličkama. Azeri Heights, to se mi nezdá. Ten Polda je prostě umanutej, furt po mně. Tady bude jezdit do kola. Tady je hodně rusáků. To vypadá dobře. Ty Poldové za mnou nevypadají dobře. Ruská základna, no, tak se mi to líbí. A že by jako Rusáci trošku odpráskli ty Poldy, jako to dělali ty zajbacáci, to ne. Nechají se tam zajíždět. Kolik ještě? 43, pane bože. Ale mají mě furt rádi. Třeba nevědět, že jsem to já. Chtěli by ty Poldové už zmizet. Jsem zase zahnul do nějaký blbý ulice. Polda rovně bude střílet, místo aby mě zabás. No i po mně pak půjdou dva, pak už to nepůjde. Tady budu, musím se naučit tady nějaký kolečko, no to je nebezpečný, tady se zaseknu. Hele, Polda už po mně nejde. A dokud jsou na mě hodný, tak tady to kolečko můžu zkoušet. Vyzeli. Ještě 31. Stejně, no tady ještě sanitka, ne? To vypadá, už mě přestávají mít rádi. Bych potřeba zařadit dvojku, jestli to nějakou má. 24 ještě. 24, to byl velký rozjezd. Ta skupinka. Aha, 11, no. Ještě mají trošku respektu. No to snad vyjde. Ještě 6, furt mají respekt na dvojce. Jak mi to přišlo, přestalo jít. Se tady motá ta sanitka furt, kdyby aspoň oživovala, a těch je tady víc. Ještě 4. A nakonec to je takhle do kolečka. Tak jsem zajel. Ježíš, já zajedu doktory. A Polda to hned vidí. A že jsem tady zajel 300 rusáků, to nikdo nevidí. To je diskriminace tohleto. Ale complete. To bylo všechno. No dobrý, takže teď se na sebe naštvali, já jsem to splnil. Takže já si to můžu jít uložit. To z tohohle, jsem malým skočil Poldům pod kola. Z tohohle vylezu 60 litrů. Krišna a Kovsky se nenávidějí a zajibacu prodeje vyšplhali ke stropu. Dostanu 60 litrů, který jsem si zasloužil. Musíme spolupracovat znovu. Akorát to trošku do toho nezapočítal to, že jsem tam trošku povraždil a ztratil reputaci u něj. Ale já můžu jít dělat kšeft, nemůžu, že jo, zelený jsou hotový. No. Já si to jdu uložit hlavně. Těžko vydřený násobič, ten by se mi nechtěl ztratit. Že potřebuje to úplně doleva, pak to najdu vždycky, že jo. To už jsem úplně vlevo. To nejsem, ne, ještě. To rozhodně nejsem. To nikdo nebude vyprávět tohleto. Nebo že by jo. Už tomu nechce věřit.
No, opravdu jo. Jsem byl takový kousek od domova, jo. Tady jsou ty divný baráky. Jdeme se nahoru, doprava, jsem doma. Aleluja! Tak mám 1 695 284 dolarů. No a teďka já tady mám, můžu jít k zajbacu na zelený telefony, který nejsou. A nebo k rusákům na zelený telefony, který nejsou. A když půjdu k zajbacu, tam ještě je žlutý telefon. Což je asi blbý. Já teďka nevím opravdu, jestli jsem dělal ty ruský mise, nebo ty květinářský. Já vím, že Krišna. Tam jsem dodělal ty zelený, ale potom jsem asi nepokračoval. Tak já si vyvraždím tady ty zajbacáky, když už jsou tak jako napůl. Zkusím rusáky. Tady jste. To byl asi dole. Teď mi tam ukazuje šipka, tak se nejdivím. Vlezu tím do základny, tam kde jsem začal, tam dokonám, co jsem začal, pak vlezu k rusákům, proč mi to ukazuje doprava? No, protože mi to ukazuje na ty levnější telefony. Tak, tady je trošku povraždím, aby mě začali mít rádi rusáci. Tak. Rusáci už nabízejí žlutý telefony, ale to nevím, ty jsem možná taky udělal, nevím. Radši to vytáhnu na červený. Uvidíme, co tam bude chtít, doufám, že nebude chtít ukrást tank zase. Asi to teda vemu, když mi to tady furt ukazujou. Doufám, že to přežiju. Jo, dobrý. Můžu jít na to. Zkusím si vzít rovnou ten červený. Dokud mám vysokou reputaci, uvidíme, co to bude. To bude určitě něco, co už jsem zkoušel. No a to bude těžký, že? To bude znamenat, že umřu. Jedu si nějak pohodově dlouho, bez policajtů. Se divím. Mám takový pohodový auto, moc to nejede, nejede to ani pomalu. No, jenže asi nenajdu tu jejich základnu. Dvoje poldové. Základna trošku vpravo, a už jde po mě polda. Tady jsou zelený telefony, aha. A červený je vlevo. A do pěšo, tady jsou nějaký cesty. Už jsem se dlouho neprocházel, tady byl skok, jsem mohl jít autem a přeskočit to. Ale tady nahoře by něco mohlo být. 40 lidí elektroganem. To asi nepůjde. Oni hrozně utíkají, tak já nevím, jak tím elektroganem mám takhle zabít. Když jsou chumly, tak to jde. Tady je to nějaký prázdný, kam jsem to došel zase. To je nějaká divná základna. Samozřejmě ukradnu to přesně před poldama. To už známe. Tak tady by mohl být červený telefon někde. Jo, už se to tam kroutí, ta šipka, takže to bude blízko. Tady nahoře zřejmě, když tam vidím ten armor, si ho rovnou naberu. Doufám, jo, už jenom 10 sekund. Nevím, jestli jde vzít mise, když mám frenzáka, ale asi jo. No jo, červený telefon. Armor.
Vedic Massacre. Krishna, volná láska Krishny bankrotuje moje akce s děvkama, nebo co? Najdi Ivana a jeho žoldáky a prolej krev. Dobře. Najdu Ivana, jo. Ivan to zní rusky. Ivanové žijou v Krišně. Taky divný. Ještě mi to ukazuje doleva, tam přece Krišna není. To je nějaký divný celý. Když tady je autobus, ten nechci. No, ale to ruský jsem si mohl vzít. Tak si ho vemu. Tak uvidíme, co to bude. Nějaký masakr, takže doufám, že to masakru... Dobrou, za půl doma. Se nezúčastním jako oběť. Abych se zúčastnil jenom jako divák. Se zdi. Nemám rád zdi. Asi musím vzít tady hore. Všude zeď? Proti migrantům nebo co? Tady to jsem si taky myslel, že je zeď. Ale tamhle odsaď se dá odjet jenom autem. Nebo jako dá se vyskočit. Co tady zajíždíte nevinný lidi? Mlíkař tady někoho zajede. A jede si dál. A kdybych to udělal já, to by byl oheň na střeše. Tady musí být někde nějaký vchod. Volí měst. Tudy asi ne, hele, klíč. To se mi hodilo. Tudy. Sakra, to je lidi. Ježíš, zase zeď, ona to není vůbec vidět. Pohodná, co tady motá. Já nevím, jestli je mám zabít, asi říkal, že mám prolejt krev, že nemám nikoho vyzvedávat, tak já ho zajedu teda, jestli mi to failne. Double damage. Asi jo, jsi dobrý. Tak to nebylo dobrý. Ztratil jsem... Ještě mi ukradli auto. Tu jednotku. Ale teď on říkal, že... No mně to bylo divný, že mám zabíjet Ivany, no. Jsem mě neměl zabíjet, jsem mě měl nabrát a oni by mi pomohli, no. A proto po mně nestříleli, že jo. Mně to bylo divný, já jsem si říkal, asi se nějak... jsou nějaký překvapený. A ono prodlajs, no. Yeah. No a už mě nemají rádi. A kdybych cestou zabil nějakého zajbacu, tak bych si to nemusel načítat. Protože... Abych asi mohl. Nemusím si to furt načítat od začátku. A tady chodí furt do Rusáci? Azeri Heights? No večka, tak jsem říkal, že tam vpravo nahoře můžu vyskočit, abych to nemusel zase celý obcházet. Tak to prubnu. Kdyby to nechali na mě, já nepotřebuji nikoho, aby mi pomáhal, že jo. Pak právě takhle chcípnou, akorát mi to failne. 40 lidí za minutu, no. To znamená, že v životě. Kdyby neutíkali, no tady jich je hodně, no. Ale musí jich to. Potřebuji zabít pár zajbaců. Když si zvednu reputaci... U rusáků, no, Polda nesmí chybět, že jo, ten na to musí dohlížet samozřejmě. Ještě tady ještě pochůzkař, jak to, že do mě střílí? Měl by mi dát spíš pokutu nejdřív. Když neotravujte furt, potřebuji tady někoho zajet. Tamhle je klíč, a teď zapotem zase. Co je? Dobrý. Takže já pojedu zase až do jejich základny, jako obvykle. Jenže oni mě teďka nemají rádi, takže mě tady nenechají se jen tak jako rozhánět.
To je drzost tady zaparkovat rovnou ruským autem. Musím tam jít pěšky. Tady je. Co na to rusáci ještě málo. Už je to dobrý, už jdu. Na stůl. Zase vidějí jenom mě. Dobrý. Nemám jezdit tady tím krámem, já se pak nemůžu přelakovat, kdybych náhodou jel okolo. Tohle tam jsou pěkný zbraně. Nemám čas. Tady je samý zajbacu, nebo co se tady děje? Co má být takhle daleko? Teď už se bojím. Poldové. Nepotřebuji přesednout. Tyhle mě taky nemají rádi, ježiši, já jsem všude. Já musím dokulhat k rusáku. Takže než najdu tu jejich základnu zase, to bude trvat. Jestli tady do mě někdo střelí, tak to bude zlý. To jde. To nepředjedu. No. Že držuje předpisy, takže jo. Ježišmarja. Já radši vystoupím. To není dobrý, pryč. To je přímo blbý. Já nemůžu zabít, oni by se naštvali. A jsou docela pomalí, se mi zdá, že když mám jednoho poldu, který jde po mně, tak jsou pomalí, ale když už je hodně, tak běhají rychle, no. Taxi. Jsem tady blbě, potřebuji jinám. Uhněte, ježišmarja. Vystoupit. A to musím vzít tudy. Doufám, že to někam povede. Podle mě ne, ale... Ježiš, to je ta úzká ulička, která nikam nevede. No. GTAčko tam najezdit nepotřebuju. Ale ono to vede ještě někam sem. Víš, že jsem nabral nějakýho zákazníka. Radši utek. Radši vystoupil. Člověk tady utíká před policajtama a ještě nabírá zákazníky. To je blbě. Všechno blbě. Víte, že ten polda nechce vzdát? No, už jsem doma. Jsem nechtěl zajíždět ještě, jak jsem byl zvyklý s tím autobusem. Rychle pryč, pryč. Tamhle GTAčko, to bych si mohl vzít. Nevím, kudy se tam jde. Zapte je, ne? Jdou po mně. Ve vaší základně. Mě tady nechají roztahovat. Jim to nevadí. Zlatý zajbacu teda. Ty aspoň, počkej, no mají mě rádi hodně. Tak co to má znamenat? Zapte je, ne? Možná je to proto, že oni neprošli těma dveřma. Divnýma. Tím vchodem, jako u zajbaců. Tak, najdi Ivana a jeho žoldáky. No, já jsem myslel jako najdi a zabi. A ne, najdi a s nima zabi. A se mají pořádně vyjadřovat. Tohle jsou taky zadání. Je hrozný. Poldové zmizly, je to dobrý. Takže, teďka už vím, co dělat. Mám je taky rozlišovat podle barvy, jo. Vidím, že jsou ty, že tam skupinka červených. Který se jmenují Ivan, tak asi úplně to nebude na zajetí. Jsem si to asi vzal. A tohle má hezký zvuk. Jak to, že nemá rádio? Jaký vysílací auto a nemá rádio? To je za logiku.
No, počkat. Já do tohohle naberu, to není dobrý, ale... Jsem si měl vzít něco lepšího na tu akci. Nastupte, já vás zase zajedu. Tak. Mám jet do nějakého temple, nějaký kostel nebo co? A tam je vykuchat. Tak já je tam vykuchám. Oni mě nemají rádi zase. Teď jsem musel zabít rusáky, aby mě měli květináři rádi. Holda neslyší, si myslí, že nepotřebuje utíkat. Tam se mi moc nechce, ale oni na mě zase hodí molotov. No. Zajedu pár rusáků. Nebo zastřelím. Zvýším si. Zvýším si reputaci. Jsou rusáci? Nejsou, tady je skoro každý červený, pak se to má člověk vyznat. Skočil mi sám pod kola, to pak já za to můžu. Wow. Nemá se motat po silnici, to je pro auta. Chtěl bych zase si zbavoval nějakýho poldy. Kde jsem? Ukažte mi ulici. Střihnu tudy nahoru, pravda no. Ale to je tohle blbá ulice. Co ten polda? Už jde po mně furt no. Počkej, tady chvíli počkám, sakra. Tady jsou všude rusáci, ty bych chtěl zajíždět. Tam dole byl ten bulwark. Vark? Jak se to čte? Ale, půjdu jsem teda toho. Rusáka jsem sejmul, ale to nemá účinek pořádný. Hele, konečně střílej po policajtech. Tady jsou nějaký lepší rusáci. Ježíš, že jsou nějaký elektrárny. Já bych už chtěl se odpálit nějaký barák. To je největší zábava. Jsou dva rusáci, to nevím teda. No, už mě mají víc rádi, je to dobrý. To je taky rusák tohle, to nemá zbraň. Ale je to červený, tak to zabiju. To utíká. No, nevím. Tady to je taky červený. No, radši to nebudu zabít. Teď nevím, kdo z nich, no, ty, co stojí, ty jsou asi moji. Tenhle, ten, co chodí, ten je normální. Říká mi, že má tři lidi a potřebuje auto. A co ten čtvrtý tady? To jako nepočítá, jo. To je nekuřák. No, nevím, co to má být. No, já vím, já si tady musím vyřizovat zvýšení reputace. Tak chvíli počkejte. No, už mě mají rádi. Ty mě tady nebudeš okrádat, poldové. Někam vede, ale tady nikdo nebude. Potřebuji, aby mě měli rádi víc. Někdo ví, co se tam strhne. Byl někdo neozbrojený. Tak, rusáci mají ještě pořád reputaci, nebo já u nich teda. Už mám neutrál, už bych měl dávat bacha. Takže už jdu radši. Tak, můžeme pokračovat. Já jsem tam v bezpečí, vy si tam klidně bojujte. Po mně nepůjdou. Asi jsem měl jet tou druhou stranou, kudy jsem přijel, ale ne tudy. Jaká nová cestička, nevím, kam to vede. Tohle bude slepý, že jo? Jaká cesta? Tohle to vede někam do háje. Ne, dobrý. Poluje. Tak. Tak, uvidíme.
Zajíba, co mě nemají rádi. Rusáci neutrál. Květináři. Na trojku. Jsou v pohodě. Konečně po mně nebudou nic zázet. Tak já je tam vysadím, schovám se za roh, oni ať to vyřídějí a hotovo. A dostanu zaplaceno. Poudové, nechte toho. Teďka mě asi poslali do té jejich základny, kde jsem předtím kroužil, ne? Dá se mi, že tam míří ta šipka. Už jsem tam všechno rozjezdil, co ještě chtějí, abych tam dělal. Tady se zkusím tenhle ten boční vjezd. No jo, opravdu, že to jde? No, jsem tam. Padněte. A mám se mám prokázat, že jsem lojální Rusák. Tohle je ten tempel, jo. Ten vnitřek. Tak já vystoupím. A prokažte to. Oni nic neprokazujou. Jo, máme zabíjet, dokud mi neřekne dost. Tak zabíjejte. Já jsem s nima v pohodě teďka. Počkej, já si radši otočím to auto, kdybych chtěl utíkat náhodou rychle. Co je? Ježíš, on myslel, že chci rozjíždět autem. Já jsem si chtěl jenom to auto otočit. To, co to je za blba? Člověk si tady nemůže ani naplánovat misi. Nikoho jsem nerozjel, tak co, jaký fail? Pane bože, teďka mám zkaženou reputaci. Tak, když se tady člověk zaplete s rusákama. Co teď budu dělat? Zabije zase krišňáky, jo. Jsem u svoje auto, teda původně. Že musím zabít krišňáky. Tím se zase naštvou tyhle ty. To je komplikovaný. Nebo že bych... Jdu na to, prostě. A už vím, to je tady rychlý, jinak na to si tady zatočím. Tady je klasická nabíračka. No, ale měl bych si cestou, co tady budu blbnout, vzít vestu, kterou tady mám, protože to není dobrý. Už jsem měl jenom jedna. A už mě úplně nenávidějí. Takže já bych klidně v klidu odešel. Já už nepotřebuju nic střílet. Tak já si odejdu. Mě tady trošku... Ježiš, raketomet! Co tu dělaj? Ale tady není bezpečno nikde. Tady jsou taky... Policajti, zachraňte mě. No, když je člověk potřebuje, tak jsou tady k ničemu. Ještě tam čekají a budou mi dávat pokuty. Já odejdu nákladňákem. Bude v pohodě. Ale Rusáci mě ještě nemají rádi, Ježíši Maria. Já tady utek raketometu. Ještě musím tady řešit. Ne? Už nemají rádi. Nemají. Ty zajba, co se zbláznili? Co to je? Dej to sem. Je nějaký hodný zajbaců. Byl to on. Myslím, že tam někde byl, ale moc mi to nepomohlo. Tohle. Tyhle aspoň mají pistolky, tak to má vypadat. Já si to musím přebarvit.
Musím je zastřelit, ale... Tam někdo chodí. Vypadalo to jako, že to byl gangster. Bez zbraně, ale... Tamhle ten už zbraň má. Doufám, že nemá raketomet. Rusákům se to nějak furt nechce líbit pořád. Au. Ale tímhle způsobem bych se mohl dostat k tomu tanku. Kdybych se takhle odprásk. A násobič furt mám. Ale tak ten život. Mě to tolik nevadí, ne? Ještě mám tři. Počkej, to mi vadí, že mi všechny zbraně v háji. Tak, jak to tady vypadá? Mějí rádi, sakra. Tak já je zkusím ještě zbasit. On to ukrad, já to ukrad a je to moje. A jdu po mě poldové, klasika. No a to ale nebude jednoduchá mise. Jako, asi jako to taky naznačuje to, že je červená. Protože oni, já je tam vysadím. Oni chcípnou samozřejmě. No a pak je tam budu muset ručně vraždit já. Sedupě. Což nebude úplně lehký. A spíš naopak. To jako takhle pěšky se moc dobře vraždit nedají. Takže já to tady sice můžu zkoušet. Asi bych si radši neměl vzít nějakou jinou misi. No, mě nemáš rád. Mě ani netrefil. Protože mě nemá rád ještě málo. Ale já teďka potřebuju jenom trošku. Jenom na tu červenou misi. Tak. Přijmu. Přijedu tam, nepřijedu tam. Já potřebuju potom, i hned jak si vemu, tak potřebuju zabíjet rusáky. Což je v pohodě, protože si tu misi beru u nich. Takže to tam rovnou povraždím. Potom tam zajedu, vysadím je, začnu je tam zabíjet ty žlutý. No a pak umřu. Takhle to asi dopadne, no. Sakra, už zase zatáčím nahoru. Když je to cesta nade mnou. Jak to, že zase nejdou rádia? Se to nějak samo zase se to stlumilo, nebo co? Z neznámýho důvodu. Čekám, abych si tady skočil. No. Bonus, to je sice hezký. Ale nedoskočil jsem tam. Jsem se pořádně nerozjel. No, ono by to bylo stejně k ničemu. Tak na to koukám. Jo, tady jsem byl už několikrát u tohohle vagónu nebo co. Tam mám jít tudy, opravdu. No, asi myslím, že ne. Ježíš, mě to ukazuje tady k tomu blbýmu telefonu. Proč mi to tam ukazuje, když... Ten dávno je k ničemu. Dobrý. Když já tam nedojedu, já jsem někde nějakých továren. Tam tudy... Něco si za něco jinýho, a ještě to na čas.
Takže co to chce? Policejní ochrana. Chce taky kousek z toho. Mám 5 minut, abych zničil 2 auta policajtů. A nějak narušil nějaký obchod nebo co. No, tak to dělám furt. No, nebo jako úplně neničím, ale tak jako kdybych měl třeba auto a mohl někam popojet, tak by to taky nebylo špatný. Jestli mám jako zničit pěšky, tak to bude horší. No, konečně. Dobrý, no. Málem mě zabijou, přejedou a ještě ujedou. A když policajti jezdí sem, tak proč já musím, já nemusím nikam jezdit pryč. A taky nikam nejdu. Musím nějakou braň. Stavíme. Tak, holda zabitej, takže objednávám. Tam připlet trošku ten gangster. Tak jedno zničený, tak ještě jedno a je to ne. Teď se houká úplně trapně, 2 sanitky. Zbytečně moc. Tak tref to auto. No, konečně. Dobrý, ne. Děkuji ti a teď, aby to bylo vážný, tak znič svaťáka. Dobrý. A furt v tom limitu. Dobrý, no. A že bychom tady mi dali tank třeba na to? Jak to mám asi zničit, ten normální? Tak teďka už po mně svaťáci půjdou. A já na to budu muset vzít tohle. A to je moje smrt. Navíc se s tím netrefím. A tamhle je svaťák. Stojí tam tak hezky, že bych ho mohl i trefit. Čeká tam, až ho zabiju a já nejsem schopný ho trefit. No, už jo, už jo, je mrtvej. Zničit 2 speciální agentský auta, no. Tak ještě lepší. A pak ještě tank, viď. Já vždycky střílím tím, že chodím, pane bože. Idiotskej Polda přijde a zabásne mě. Úplně trapně. No, to si to můžu načíst. No tak takovouhle šílenost dělat nebudu, když je to na čas teda. A hlavně ani nevím, co jsem si vzal za kšeft, za telefon. Zřejmě, nevím. Takže já jdu dělat pro sluníčkáře. Jdu zabít rusáky. Trošku je tam rozjezdím. Sluníčkáři snad budou konečně rozumný trochu. Doufám, že se od nich dostanu živej teda. No, kdybych si nesplet chození se střílením, tak bych mu nešel naproti a normálně bych ho udělal. Jsem si měnil zbraně, potřeboval jsem nějakou zbraň. Pak jsem vystřelil, protože tímhle tlačítkem se většinou střílí ve hrách, že jo, je člověk zvyklý. A na čas ještě to dát, jako to už bych radši krat ten tank, i když nevím jak. To už jsou oni, takže počkat, tohle je sice blbý auto, ale furt lepší než pěšky. A
Tak, máte blbý mise, tak vás tady povraždím. Tohle je tady základna továrnická. Mě zabíjej. Já nemám brnění, to není dobrý. To jsem asi úplně nedomyslel. Odsaď se živej nedostanu. Tady přesto zřejmě můžu jít, ale tamhle přes tu díru zřejmě ne. Tak tam ani radši nepůjdu. No, teď jsem na pokraji smrti, takže já radši zdrhám. A mají rádi žluťáci jenom na žlutý telefony, to nevím, jestli bude úplně stačit. Jestli nějaký mají. Ale zkusím to. Minimálně bych si tam u nich mohl vzít nějaký ten armor a životnost. No už mě pusté, tak. Jo, je tam žlutej. To je dobrý. Musím si tudy spodem. No, já věděl, že tady něco chybí. Telefony tady máme, takže si vemu tenhle ven. Zase chtějí někoho konvertovat na svoji víru. Ukradní trak, Lublianka Warehouse a dom Med Islandu, doku, ne. To nemám rád, ten Med Island. No, životnost dobrý. Ale GTAčko, kdyby se to náhodou povedlo, jak se vemu. Holdové jdou furt po mně, takže tady někde vylítnou. Ještě bych chtěl armor. Vypadá, že tady nemají v nabídce. Nebo tady? Jo. Dobrý. Tak, Polda už zmizel, takže můžu v klidu dělat misi. Ježíš, zase jdu nějakou slepou chodbou jedinou. To nemůžu mít nějakou normální základnu, ze který se dá normálně vylíst. Tady to bude jaký slepý, ne? A už mě klepne. Naštěstí to normálně vede ven. Jenže tady mají zaparkovaný, tady to blbý auto, to si vůbec teda ani nechci zadara. No, tak to jsem si pomohl teda. To je úplně to samý, akorát, že kratší, no. Ještě mi chybějí ty... Hele, tady bych mohl taky nahoru, tady to vypadá zajímavě, tam se ještě podívám. Takový zajímavý barák tohle, tam by něco mohlo být. Nebo tam bude taky úplný kůlový. Jo, úplný kůlový. Takže zajímavý barák úplně k ničemu. A já jsem v Rusku a jsem tady pěšky. To není dobrý. Polda, toho to nezajímá. Hele, zajímá ho to. Konečně jeden Polda, co dělá, co má dělat. Někdo mě sleduje. Policie. Aha, on po mně vůbec nešel. Co to má znamená? Oni tam všichni bojují proti sobě a já v tom vůbec nijak nefiguruju. Dobře, mě to nevadí. Nechte mě. Já jsem podles auto. Co to mělo být? Tohle to si vemu, když jako k čemu, ale rychle pryč odsaď, tady je to divný. Prostě mi vyply rádia, no. Jsem tady. Se vypadá něco oplocenýho. No jo, tam je ten nákladák. A Rusáci mě nemají rádi a oni mě tam posílají do takových věcí. Ježišmarja. Ježišmarja. Co se to tady děje? Já nechtěl do tohohle zase. Oplách. Doufám, že jich tady bylo konečné množství a není jich tady nekonečno. Že jsem je všechny rozjel. Asi jo.
Je to dobrý. Už jsem se začínal bát trošku. Ne? Cože? Já myslel, že už je bezpečno. To je pryč odsaď. Tak. No a teďka do toho ostrova hnusnýho. Moc to nejde, ale... Je to nákladák, tak je to omluvitelný. Počkat, tam se měl zahnout. Asi ne. Ježíš, ten polda mě ještě... Počkat, abych to mohl přebarvit, ty nákladák, že jo? Mě se asi hodilo, tímhle tomu moc neujedu. Nevím, jestli to tam mám trefovat teda. Myslím, že to bude tady. Uvidíme. Jo, hezkou barvu jsem dostal. O, takovou zářivou. Počkat, to míří někam dolů. A ten ostrov je přece nahoře. Počkat, není tam věz nějaký. Pravdu, že není, ale... Ukažte. No, řekl bych, že není. No, asi se tam bude muset jít horem, no. Přes ten ostrov. A já radši to zkusím spodem. Ty parkoviště. Že by to šlo tudy. Kde to sakra se? Tady bude ten zlej gang? Co, není žádný gang? Ne, tak tudy ne. Takže opravdu já jedu nahoru, na toho. Nemůžu se tomu vyhnout. Jo, tady už to hníje, ta silnice. Ale to furt vypadá, že je v pohodě. Za trup, aby si zavolal ty pracovníky. Já se radši otočím, kdo ví, co se tady stane. Ještě jo. A ještě. Sakra. Čtvrtý, čtyři týmy. Tak. A zase budou konvertovat. Tak uvidíme. Takže tady po mně nikdo nejde. To je v pohodě, já jsem se tady bál. Tak uvidíme, jak to půjde s tou konverzí. Že to bude, doufám, že to nebude konverze mě do hrobu. Já jsem jenom řidič, já nevím, proč mě do toho furt tahaj. Já tam doručím, ať si to vyříděj. A hotovo. No, jak by mi to šlo hezky takhle řídit. A doručovat gangstry. Rusáci mě opravdu nemají rádi. Ještě, že jedu ke Krišňáku. No tady ten poplach ještě tam běží, ten už tam asi poběží pořád. No ale jak se to... Jak to nejde, no. Opravdu. Tady vypadá, že nejsou kopce. Oni jsou tady jako... stvárněný ty kopce, ale... Když jedu z kopce, tak to vůbec nejde rychlejš. A teď nevím vůbec, kudy se tam dostanu. Se mi někdo mlátí hlavou do auta. A to je nějaká chodba. A to není průchozí. Ježíši Maria, co někomu zajel do garáže. A jak musí po silnici, no. Klasickou cestou. Někde vohnu doleva, doufám. Doufám, že až tady.
Aha, nebo no, to uhnu nahoru. Ale tady už to bude. To je tenhle divný barák, který jsem oblejzal. Tam jenom zajedu, jo. Co to děje, jak vylezli? Kam jdou všichni? 60 tisíc jsem dostal. Ruský pracovníci jsou zachráněni. To bylo jednoduchý. My tam po mně chtějí krást tanky a teď mi dají takovouhle jednoduchou misi. Násobič krát 10, ale už mám 2 miliony. 2 miliony. Já si to jdu uložit. Tak to byla pohodička, tohle to. Čekal jsem nějakou hrůzu. No a sluníčkáři. Mají radost. Můžu si vzít. Au, sakra. Ujela mi ruka trochu na volantu. Můžu si vzít červený telefon. Tam jsou poldové, tam nejdu. Tak skáknu si domů. Jsem v Seňoře, bych to mohl pomalu otočit nahoru. Tady nad tím zatočím sem, tady zatočím tam a vpravo už jsem doma. Jen co se to tady naučím, tak za chvíli bude konec a bude mi to k ničemu. Jo. Na začátku jsem nemohl najít ani tenhle ten domov. No, takže skáknu si ke sluníčku. Ještě jsem si neodprásk vlak dneska ani. Takový hezký výbuch. To tam střihnu. Nemusí červený, to bude zase zlý. Má speciální otočka ve vzduchu. Chybí mi, že po mně nejdou policajti. Jdeme na červený. Bude uvnitř toho jejich templu určitě. Doufám, že ne, protože se mi tam nechce vymotávat takovou dobu. Ježíš, opravdu, že to tam bude. Abych si měl vzít armor, ale ten tam budou mít taky, doufám. Jinak si ho vemu cestou tady ven. Ježíš Maria, co se mi to děje? Jako sluníčkáři dobrý, ale ty jejich služební vozy, to je strašný. Kde to mají proboha? Tomuhle říkají základna, takový bludiště. Už to tam ukazuje někam, takže se tam ještě nějak dostat. No. Tady mezi tím rozjedu. Tudy? No, vypadá to, že tudy. Čekat. Jo, nahoru, no. A něco, nějaká záchrana na střeše. Jeho přítel nebo co, Krišna, byl zajat v zajbacu tý. Tý elektrárny. No, to je ta jejich základna. A když ho zachráním, tak se na mě bude Krišna usmívat. Bývalý základny budu muset jít. Bude nebezpečný a nikoho mi na to nedají, jo, sebou. Tady bych mohl možná vyjet. No, už mi to trošku klepe. Jasně, co se dostanu ven. Na jedno auto lepší než druhý. Sem. Tak jdu na to, no, jenže teda já bych na takovýhle kšefty už potřeboval tanky. No, oni mi ho furt nechtějí dát. Podle mě se odemkne, až když udělám nějakou tankovou misi, jenže tu neudělám. Jako ukrást tank jsou normální. Jsem si myslel, že je nemožný ukrást svát. Tak jsem dokázal ukrást potom i
To agentský auto, tak ale tank to už opravdu je nemožný. Bude tady, jo. Já jsem si nevzal tu, to brnění, ono tam nějak nebylo. Je uvnitř. Znič tři generátory nahoře, aby si to odevřelo. Tamhle někdo chodí, ten se mi vůbec nelíbí, to jsou zajbacáci. Ale oni jsou neutrální teďka. A jak já se tam dostanu? Tady budu muset hledat nějakou speciální složitou cestu, kudy se tam sakra... Jsem upad. Kudy se tam dostanu? Kudy já se tam dostanu? Tudy spadnu dolů. Tady, že bych přeskočil z tohohle baráku na ten druhý, je to nějaký divný. Tady. Tady je cesta a tudy určitě musím nahoru. Tak jo, to je jasný. To už tudy to půjde. Zatím to vypadá tak jako klidně. Doplním si armor. Co děláš? Co blbnou, když jsou hodný na mě? Au. A už nemám armor. Musím si doplnit. Když se tady objeví znova, já počkám teda. Jestli se objevují jako ty zbraně, tak to je tady za chvíli. A já myslel, že když jsou neutrální, co to má znamenat? To se tady asi tak rychle neobjeví, no. A tady bude blbý, že já budu padat dolů. Armore, bez něj to nedám. Čekat. Jo, aha, tamhle. Doleva. No, nakonec tohle přeskakování není těžký. To bylo těžký jenom tam. Co to, tohle to? On taky skáče přes střechy, co to je za pako? No, a už mě nemají rádi. Já se tady koukám, jestli jsem to přeskočil správně a najednou tam někdo přilítne. No a ještě mi to spadlo. Nejdřív mi vypnou rádio a pak mi to spadne. No, no tak já budu pokračovat příště. No. Tady u těch květináčů. Si vemu tenhle, to vypadalo tak klidně. Jenže jsem myslel, že jsou na mě hodný ty zajbacáci. No. Když by byli neutrální, ale zřejmě ne. Z nějakého důvodu. No. Schválně, teďka ještě jenom tak na zkoušku. Spustím tu hru. Jestli tam bude uložený ty zvuky. No nebude. To tady má hrát muzika. No takže zase to budu muset předělávat, abych to spustil. S muzikou. No. Nevím, proč se to ještě... V půlce hry se to vypne. Kdyby potom, co to vypnu já a zapnu, tak ještě bych to chápal, ale v půlce hry se to vypne. To je divný. No tak příště u květináčů.